je to tady, přátelé. Další labužo. Já jsem chtěl pozvat opravdu zajímavý hosty. Nakonec se mi to povedlo. Takže máme tady notoricky známý hosty, vždycky se říká, jako to, že není třeba představovat a pak je stejně představit, tak já je představovat nebudu, stejně všichni znáte. Jo, Petr a Pavel, všichni je znají. Tak a... Svátek v jeden den třeba. No, vidíte to. Takže zajímavá věc, o kterých jsem si chtěl povídat v Labužu už opravdu dlouho, a jsou to RPGčka. My jsme se samozřejmě o RPGčkách moc krát bavili s různýma hostama, ale tentokrát jsme si je chtěli vzít jako tak nějak na paškál úplně a rozebrat, proč vlastně jsou tak zajímavý, proč aspoň třeba mě baví daleko víc než většina jiných her, prostě co tam ty lidi táhne. To je jedna věc a pak jako zajímavý mechaniky se tam občas objevují takový, který jindy už se pak nezopakují, což je mi třeba líto a tak. Takže těm RPGčkám, kdo jste si jako první čuchnul k nějakému RPGčku, jaký to bylo? Povědej. Hele, já si myslím, že je to hrozně, aniž bych chtěl, aby to znělo nějak jako arrogantně, královský žánr takový herní. A že dneska vlastně, jak jsi říkal, že se tady nikdy o těch RPGčkách nepovídalo konkrétně, ale že vždycky se mluvilo o RPGčkách, že se nedá nepovídat o RPGčkách, protože ty RPG prvky jsou prakticky úplně všude. A je hrozně těžký specifikovat, co to dneska to RPGčko je, aspoň když třeba o tom nějak přemýšlím, když jsem se připravoval třeba v tramvaji, v metru, když jsem sem jel, tak jsem si říkal, co je to takové. Jsi se připravoval, máme tady dneska někoho, kdo se připravoval, jo? Takže to bude aspoň, dobrý dneska. Nebo to ano. Ale jako nevím, kdy jsem si poprvé líznul, jako určitě první živá vzpomínka byla naprosto triviální a trapná pro lidi mýho věku, byl to ten Dungeon Master. Bylo to jako někdy ty 80. leta. A... Já taky teda musím přiznat, že to bylo. Jo, že to je jakoby to, co si pamatuju, jako ten základní moment toho, proč se mi pak líbily i další RPGčka. Já teda první jako klasický byl taky Dungeon Master, ale úplně první, nevím, jestli to počítá, ale snad to byla Zelda. O pár měsíců, ale jako první jsem hrál Zeldu. To jako haluzí, ale byla to první. Jak jsi se k tomu dostal tenkrát? Já jsem se dostal nějakým způsobem k NESu, který tady, když tady byla jednou na návštěvě poprvé naposled, prostě tetka z Ameriky, tak to dotáhla, jo. U nich to bylo něco naprosto jako běžný. V kolikát jim to bylo? Ale to bylo těsně po revoluci. To už byl NES jako starý. Jasně. Nebo SNES byl kolik, 94, tak to ještě nebylo úplně, že by to byla vykopávka totální, ale já jsem o tom de facto nic nevěděl, že jo, co to je, kde to je. A dotáhla tam asi 4 hry, jedna z toho byla Zelda, tak to bylo první RPGčko. Ani jsem netušil, že to je nějaký RPGčko, prostě jsem to hrál, že jo, to je cím. No, jasně, já vlastně teda musím přiznat, že jsem vlastně, že vlastně lžu, protože jsem pochopitelně hrál Tyrannoga, ale ono to jako Tyrannoga jako není jako RPGčko, ale jako je to takový pre-RPG, protože něco tam už jako je, chodím tam, plním tam questy, sbírám nějaký předměty, jako není to o nějakém mlácení nebo skákání, takže teoreticky vlastně bychom si měli říct, jako co vlastně, jakoby, co definuje RPGčko, a není to úplně jednoduchý, že jo? Takže to je tak na tři pořady, jak to tady. No, jako, to je přesně to, čeho jsem se bál, jako, že to přijde, že jo? Ale tak nějak zjednodušení, nebo jak ty vnímáš to RPGčko? Hele, já si myslím, že RPGčko pro mě osobně je hra, která mi poskytuje velký svět, který můžu prozkoumávat, a na základě toho prozkoumávání získávám nějaký výhody pro svoji postavu. Odměny pro svoji postavu, ne nutně předměty, můžou to být a body do statistik a tak dále, ale pro mě je tam podstatný to, aby tam byl ten svět, který můžu prozkoumávat, a aby mě vlastně obohacoval a aby to byl ta dlouhý kontinuální zážitek, který se rozvíjí. Čímž se myslím, jakoby, tohle je definice, kterou jsem si tak jako vymyslel v té tramvaj. Čímž se ale jakoby hrozně jakoby vymezuje to RPG, jako vnímám já vůči jakýmkoliv jiným žánrům. Jo, že dneska se říká, že třeba FIFA je RPG, protože jsou tam statistiky, to může být hráčů, nebo jsou tam nějaký ty minihry, říká se, že takový ty hry s tankama multiplayerový jsou RPG, ale to už třeba jakoby, tam už bych to nevztahoval, protože já to nevnímám, jako že by ten svět se neustále rozšiřoval a bodměňoval. To je prostě, to je pro mě to RPG.
Já to mám člověče typově, já to nemám jako jednu definici, já mám typově a jde to jako chronologicky v zásadě. První jako, o čem jsem věděl, že RPG byl prostě typ Dungeon Mastery, takže Dungeony, to byl pro mě jednu dobu prostě to, co je RPG, že jo. Pak druhý jsou hry typu Baldur's Gate, to je jako druhý pro mě typ. Pak další podobný typ je Deus Ex. A dál už vlastně ty hry dost vycházejí z toho, co bylo Deus Ex, je to... Už to může být kombinace přesně jako akční hry a RPG, může... Jo, už pak se to začalo všechno tak mixovat, ale mám takový tři jako fáze, který jsem vnímal a jako typu je, úplně to nemám, nemusí ten svět nějak rozvíjet. Dungeon Master se ten svět se nějak nerozvíjel, ten byl prostě daný, včetně hádanek, všeho hodili tě do toho a teď si jeď. A zatímco ty ostatní hry už tam přidávaly některé prvky, jo, už třeba, já nevím, Baldur's Gate 2 už přece jenom byla taková jako variabilnější v tom, že si mohl něco vynechat a tím, když si něco vynechal, tak ta hra na tebe zareagovala. To si v tom Dungeon Masterovi mohl vynechat taky. Jasně, ale už ta hra na tebe nereagovala podle toho. Jo, jako, že by, jo jasně, že bys tam ten příběh jako nějaký, jo, bys tam něco stalo. No, že by si jako, já nevím, potkal nebo nepotkal nějakou postavu jinou, která by ti kecala něco takového jiného. A což už Deus Ex je přesně tady tohle a myslím si, že to dost zapadá i do toho, co říkal Pavel. No. A vlastně ještě jeden tip, ale to už je fakt typový, jako v tom smyslu, že RPGčka pro mě čím dál častějíc, jsem o tom přemýšlel, jsou to víc statistiky, anebo je to víc ten roleplay. Tak jako jestli to jako v určitý době pro mě i bylo o těch statistikách, tak prostě poslední dobou čím dál víc, jako, aspoň mě osobně jako jsou přitahují ty hry, které jsou roleplay, to znamená, že úplně jednoduše, to, co dělám, v té hře prostě, já nevím, mlátím do něčeho, tak to si zlepšuju, že to není takový mechanický. Takže zpátky k kořenu, protože tohle přesně dělá Dungeon Master. Tohle dělá Dungeon Master, jako já jsem, jo, to má Petr hrozně to, jakoby, třeba si to trefil i pro mě, jo, že myslím si, že dlouho ty hry třeba takovýhle nemohly být, protože byly technicky nějaký limitace, ale dneska, když já nevím, je Dishonored, tak já už to považuji za to RPGčko, protože jakoby prožívám ten svět v roli teda toho hlavního hrdiny a mám v tom jako určitý druh svobody pohybu a rozhodování a nějak on ten svět reaguje zpátky. A to samý jsem schopný říct i o Far Cry, od dvojky, trojky řekněme, že opět jako je to sice akční hra, ale já tam mám tu roli, a ta není nějak moc omezovaná, nebo je omezovaná tak chytře, že si toho nevšimnu. Chápu. No já musím přiznat, že v tomhle jsem spíš takový jakoby skalní, že jako ten Far Cry pro mě prostě RPGčko asi úplně jako nebude. No. To je rozdělení, jako tady máš RPG se statistikama a tady máš RPG, kde je ta role, jo? A tady je ten Far Cry, tady jsou Baldur's Gate. Já bych tomu dodal, že jako u mě třeba strašně jako hodně, nebo si myslím, že hodně závisí na tom, že se nějak zžiju s tou postavou. A opravdu, vy jste to říkali, samozřejmě, že se vyvíjí, ale nejenom jako, že se vyvíjí, že opravdu jako mám neskutečnou radost, pokaždé, když tam vidím, že se jako zvednul ten ninja level, prostě jako, že v tom, nebo prostě ono to je... Najdeš nový brnění, že? No, to brnění samozřejmě, ale jako to umí být jako špatný, jo, protože v některých hrách prostě, když s tím nešetřej, jo, tak pak jako ti to brnění vypadne a vlastně už si to ani nečteš. Protože už to tak jako zdebilněli, že vlastně tam už jsou barvičky, protože už nikdo nečte ty statistiky. Takže když ti vypadne něco, co není prostě modrý aspoň, tak prostě se na tom ani nepodíváš, no, co bys na to koukal. Že? Zatímco v tom Dungeon Masterově, že tam těch brnění moc nebylo a hlavně tam si neviděl, co to dělá, že? Úplně přesně, viděl si, kolik váží a u mě byl v tomhle tom ultimátní prostě Pagan, Ultima 8, kde prostě si vzal, je to náš člověk. kde si vzal tu palici. Teď jako na ní koukal a ty nevíš, jak ona prostě mlátí. Jo. A jenom pak si zjistil, že si tu kostru prostě zabil na dvě rány, což se ti nikdy předtím nepovedlo. Takže si říkáš, kurně to bude, ale dobrá palice. Taky když tady najdu jako palici, tak nevím, jak moc jako bude jako ubližovat. Jo. Takže tohle se mi jako líbilo víc, jako, že to jako je takový opravdovější, aspoň trochu v tomhle směru. Ne? A to já zase třeba, promiň Petře, já třeba zase jako po těch RPGčkách nepožaduju nějaký realismus. Jo, aby to ne, tohle jsem možná řekl blbě, no, to je asi blbost. Jako. To ne. Ale já po nich spíš jakoby chci, aby mě vcucli. A aby vlastně RPGčka, ty bláho, to vlastně byly jedny z prvních her, který jsem hrál, který ze mě nedělali debila, úplně tak jako na první, jo, že
říkali, OK, tady prostě si můžeš ten svět prozkoumávat a můžeš si to prozkoumávat vlastním tempem a nějakým způsobem tě třeba respektujeme jako hráče, který má vlastní uvažování. Co třeba u těch Dungeonů asi moc to tolik nebylo, když to bylo pořád jenom v tom bludišti, ale co bylo potom jakoby, jasně, co bylo v těch otevřenějších hrách, tak tam už jakoby tohle bylo a to mě na něj vlastně přitahuje do teďka. Že mi dávají tu možnost, jako OK, nemusíš jít přímo třeba podle toho jednoho příběhu. Fallout, jo, to bylo, jasný, to bylo taky jasný, typ, jako úplně, jasný. Toho jsem fakt... To je krásný příklad. Asi všichni jsme. No hele, zkuste malinko, aby jsme se k nějakým konkrétním dostali. Tak ten Dungeon Master, toho jsme asi hráli všichni. Jo? Na tom Dungeon Masterovi už u něj bych se klidně zastavil. A to proto právě, že byl strašně unikátní pro mě v tom, že ať si člověk vlastně vyvolil, jakou chce postavu z toho, tak vlastně tím, jak jí hrál, tak s ní udělal kult. I když to byla postava, která neměla žádnou magii, měla nula na magii, tudíž nemohla vůbec kouzlit a nemohla si tu magii vůbec zlepšovat. Tak prostě tam byl jako nějaký jako náhrdelník, který jsi mu dal, tak měl tři magie, za to si udělal to nejblbější světýlko a to dělal tak dlouho, až se mu ta magie prostě povyšovala, no, až prostě nakonec jí mohl udělat prostě naprosto dokonalého kouzelníka úplně klidně. Jo, takže tohle to mě se na tom opravdu jako strašně líbilo. A ještě to je možná ta svoboda té volby u těch RPGček, že opravdu můžeš. No, jo, že ti to jsou schopný tohle to umožnit, tenhle ten zážitek. Já teda jako u toho Dungeon Mastera, já si do dneška pamatuju na to, jak jsem chodil, klasika, že jo, kde právě krokovací dungeony dělal od Dungeon Mastera, že jdeš čelem ke zdi a u kroky doleva a čekáš, že se ti ta textura změní, že je tam to tajný tlačítko, aby to zmáčkl. Plus samozřejmě házení věcí na schody, levelování. A pak teda jakoby moje ultimátní historka s Dungeon Masterem je ta, že jsem to dotáhl ke Chaosovi, nakonec úplně, člověče, a nedal jsem ho. On se musel, že ho chytat do těch stěn a já jsem to nedal. A tak jsem se u toho vytočil, že jsem to, nebudu zprostej, ale prostě jsem to smazal, v hrozným ajfru jsem smazal celou tu hru, včetně toho saveu. A vrátil jsem se k tomu asi o 4 roky později. Dohrál jsem to nakonec a dal jsem ho. Ale to opravdu měl jsem sobě takový pocit, jako stýděl jsem se sám před sebou, že jsem nedohrál Dungeon Master. 4 roky to trvalo, než jsem ho znovu zapnul dohrál. Jsi byl ještě malinký, že jo, samozřejmě. Tak, tak, jako... tak jako hlavně to byla, jednu dobu to byla taková hlavní hra. Hlavní hra mě přišlo jako v celý České republice. Jo, jako... Ne, já jsem chodil a tu disketu jsem nosil sebou, což byl úplný nesmysl. Dobře, takže jo, takže mám pravdu. Úplný nesmysl. Jasně. Jako do školy jsem, já jsem si kreslil ty mapy, protože já jsem žádný mapy neměl, že jsem si dělal mapy. A jsem prostě nosil do školy, tam jsem si jenom je stínoval takhle ty jako ty věci, protože stejně jsem to nemohl jako hrát dál, jsem si prostě tam kreslil, kde stříkali ty farmoly. Barevně jsem si to jako dodělával. Jo, já mám pocit, že prostě tady co pár let, tak je tady prostě jako pro to naše území jedna hra, který chcetí, že jako pro fakt velkou skupinu hráčů je to slovo, který když řekneš, tak se vždycky někdo chytne. A díky Skore a Excaliburu to prostě byl Dungeon Master. Strašně dlouho mě tenkrát, jako když jsem pak přešel na eShop, tak mě mrzelo, že ten zdaleka neměl tady nikdy takovou reputaci. Přestože to byla super hra, pak to zase byl Fallout, že jo, v momentě, kdy vyšla jednička. Přesně ten typ hry, o který mluví fakt a hraje to úplně každý, jako že to je povinnost a musíš to dohrát. Což jako Dungeon Master pro mě v jednu dobu byl přesně ten důvod, abych se společensky neznemožnil. Protože já jsem byl, když říká, že Pavel byl malej, tak já jsem byl ještě menší. takže to byla fakt nutnost a jako já jsem to samozřejmě dojel až o pár let později, protože tam to fakt nebyl skvěl. Navíc jsem bydlel na vesnici, takže jsem to nemohl zdaleka tak často konzultovat. Takže jsi to hrál na Amize? Na PCčko. Já jsem to hrál nejdřív na PCčko, až potom na Amize, kde to teda vypadalo líp. Tam to bylo hezčí, no ještě. Tam to bylo hezčí. Ty jsi zmínil tu věc, která mi v podstatě jako hrozně chybí, takový to ruční kreslení těch map, jo? Že jsi to kreslil na kostičko a nejpapír. Tak můžeš třeba uvitnest, jestli jako ti to chybí. Tak... No hele, já jsem... Jako když, to je něco jiného, že jako, jasně, můžu dělat spoustu věcí tím, že si řeknu ne, nebudu to využívat v té hře, ale nebudu to dělat. Zatímco tehdy se do tohle toho byl nucený tím, že tam třeba ta funkce té automapy nebyla, což myslím, že Masterovi nebyla. Ne, nebyla. A v Chaosovi si mohl najít takový ten svitek. Který ti ukazoval jakoby od tebe jednu kostičku levo a vpravo, takže když jsi byl uzdí, tak jako si viděl vlastně 3x3 kostičky si viděl, prostě takže se to podle toho mohl trochu líp kreslit. Ještě byl nějaký kouzla, který ti ukazovali, který ty zdi jsou nějaký jako průchozí a tak. No ale
Jako mohl si, že jo, teďko mu udělali, že jo, byl Legend of Grimrock. Ale tam si to mohlo jakoby volitelně vypnout. Tam jsem si to, ale já jsem si to volitelně vypnul. Mm. A tam to, a fakt už to nešlo zapnout v týče. Mm. A musím vám teda říct, že mě to teda, jako ze začátku jsem byl tvrdák, pak mě to teda sralo. A opravdu, jako dohrál jsem to, ale musím říct, že po druhé, jako když už vyšla dvojka, tak už jsem si to zapnul. To, já jsem se dal na hard mod a bez map, tu jedničku. Mm. Takhle, zajímavá věc, jo. Jak člověk už je zvyklý používat ty mapy, jo. Tak do ničeho míš furt. Když tu mapu nemáš, tak tu paměť opravdu zase jako seš teda naštvaný, jo. Ale jak tam mluvíš, tak se to prostě zase naučíš. Fakt se zase naučíš ty chodby. Jo, tady na tom rozcestí, tamhle, teď tam bude, jo, teď bude taková ta divná spojka, tady vždycky, vždycky máš nějaký memorační věci. A zase jako, zase to jako šlo, jako hodně se toho dá hrát po paměti, ale jako už ne, už. Jasně, že je to nostalgie, když prostě probírám krabici s věcma, které mám z dětství a teď tam narážím na ty kreslené mapy k Beholdrovi, že jo, tak jako mě to bere a tam ty poznámky tím jako písmem prostě školáckým. Ale bylo to, prostě patřilo to k tomu a patřilo to i k těm časákům, který tady vycházeli k Excalibru, ke Score, možná i v Levelu to pak bylo, že člověk nalistoval tu návodovou sekci, tam byly prostě, já nevím, jestli od tebe nebo od Petra Bulíře ty mapky nakreslený. Jsem dělal krát na Chaose, a to bylo teda, to jsem dělal celý prázdniny. A teď jsem si to jenom četl, že představoval jsem si to Bludiště a ještě hrozně to konvenovalo s tím, že tehdy tady u nás jelo Dračí doupě, což je odnož prostě Dungeons and Dragons. A to je, z toho vychází ty RPGčka všechny, že jo? Takže... No oni, tenkrát, že bylo strašně moc těch RPGček od toho SSI. Ty no, právě jo, měli jo, hodně, ty od nich měli, já musím říct, že ty mě teda bavili jako hodně. Teda takový jsem, ty krny. Jak který? Oni hrozně chrlili. Ale měl jsem jedno období, kdy jsem jako měl potřebu hrát skoro všechny, včetně takových věcí, jako byl Menzo Beranzan. Ten byl to po Ravenloftovi. To bylo, přesně nevím, čověče, ale bylo to přesně to, já to mám jako v jedné skupince, prostě Ravenloft nebo Ravenloft, Menzo Beranzan, Thunderstorm, tuším. Jo, přesně tady ta skupina her, kdy to fakt chrlili jako vydali. Takový to RPGčko Under Mountain nebo něco takového. Ale to bylo hrozně nedodělané, jsem někam ale šel. Ale to bylo SSI, teď teda nechci, aby jsme vypadali. Já teda taky ne, ale jako je to dávno. Řekl, já jsem se nepřipravoval. Interplay teda, to si myslím. Hele, nevím. To ještě ne. Interplay byl až Stonekeep a ten je takový, tomu se možná dostaneme ještě. Je to možný. Já ještě, protože je to taková ta oblast těch krokovacích dungeonů, myslím, že je jako hrozně živá v nás, že jo, v těch vzpomínkách, tak jenom se tam hráli jste hru Dark Heart of Ukrul. Hele, já ne. Ani mi to nic neříká. Něco mi to říká, ale nehrál. To je od Brotherbundu, od těch... To ke mně na pirátské diskytě nikdy nedoputovalo, ty jo. Já se o tom dozvěděl asi před 5 lety, tak jsem to zkusmo rozehrál, krokovací dungeon, a víceméně všichni, kdo ho hráli, tak tvrdí, že je lepší než Dungeon Master. Což to, mi on je asi leco lepší dneska než Dungeon Master, jo, ale... Já to je z té doby, jakoby, jo, není to tak, že by to bylo nový. Je to fakt, že to bylo na disketě jako a že tak dále. Že by se to k nám jako tenkrát nedostalo, no je to možný, protože tady bylo pár zdrojů, kdy jsem ty věci vozili, no, jo, a co nepřijelo, to prostě... Případně tady... se to nerozšířilo nějakým záhadným způsobem, tak stejně jako se nerozšířili v nějakým větším počtu jako čistě amigácký dungeony, že jo. Nejsem si jistý, ale PCčkový verze Perihelionu taky nevyšly, že jo, třeba. A Captive. Tak vlastně, když si narazil ty Black Rip, no ale ten se rozšířil jenom prostě mezi těma amigáčem. No. Každý s tou Amigovou prostě zhrál a dohrál a to prostě, ten byl výborný. Jo, každý s Amigovou, ale jako kvůli tomu, že vzhledem k tomu, že tady pak se hodně rychle rozšířilo PCčko, některé hry, které byly fakt boží, díky tomu, nebo kvůli tomu prostě utrpěly a dneska už nejsou tak živý paměti přesně jako všechny ty Dungeon Mastery a i ty Ishary a tak dál, že? Což je jako strašná škoda. A třeba jedna z věcí, na kterou fakt čekám, až na GOGu konečně zavedou jako Amiga sekci. Jako... Jestli to udělá jenom, přes to hezký. No jasný, tak už není tak problém dneska. Dosový hry taky běží přes emulátor, že jo, co si koupíš. A vlastně to jako asi není žádný velký problém. Tak já nevím, já mám doma teda 3 Amigy, teda přiznám. Kolik z nich je zapojený? Jedna je zapojená jako stále. No, nevypínáš. No ne, tak jako vypínám, ale je tam prostě zapojená, prostě akorát jsem tam dal pod Denisu takový čip, že jo, byl pohled Denisa, a ten, abych to měl prostě na VGA monitoru, protože sice mám monitor jako starou baňku, čo, tamhle. Ale prostě už jako nějak jsem si zvykl na ty obrazovky trochu větší a tak to je přece jenom lepší. Já mám ještě jednu, ale teda není zapojená, ale funkční pořád, je doma na Moravě. Já.
Mě ta Amiga nějak jako docela minula, no. Já jsem naskočil rovnou na písidlo a Amiga mě tak trošku jako štrejchla, ale zase odjela dál. Amigu jsme tady probírali poměrně hodně, tak jenom pro tvoje informaci, uteklo ti to hodně, jo? Prostě tohle bys měl nějak někdy dohnat, pochopitelně prostě. No, já jsem byl 8-bit a pak až PCčko, no. No a s těma 8-bitama, tam vlastně moc těch, tam jako moc věcí, no, jako dungeony moc nebylo, co? Dungeony ne, dungeony tam nebyly. Ale tak jako když nepočítáš, že jo, takovou tu Akalabet, to bylo někdy ze 79. nebo 8. vlastně proto Ultima od Gariota, která vyšla jenom na Macu, jestli se nemýlím, na Apple 2. 78. No, to, 78, 79. Bylo takový prostě wireframe dungeon. A to už, no. Takže jako to bylo, ale to nemůžeme moc počítat. To asi nemůžeme, že to jsme byli, jako pomalu, ne, já teda nebyl na houbách, ale jako... Já byl na houbách. To já jsem zrovna přicházel z hůb někdy. Ale jako v té době jsem opravdu, nevím, tak kuličky, nebo prostě to už jsem jako... Jo, ale ne, že prostě jako ty dungeony tady byly, ty RPGčka tady byly... Takovou jsem střílel tenkrát. V té době, no. To bylo first person. To bylo 6, 7, co takový jdou na katě, ale... No a pak jsi zase stealth, že jo, tak jo, já nic. No ale ten počítač ne, no, to, jako to, ale, to že jsem jako teda neměl v té době. Ale že na těch 8 bitech jako ty dungeony, no dungeony, ty RPGčka byly, protože třeba jako Bard's Tale nebo Wizardry, že jo, to byly taky jako začínaly v 8-bitový éře a... Já, jestli jsem to tenkrát viděl na začátku, tak to mě to prostě nechytilo. Já si myslím, že nikdo z nás to nehrál, protože třeba jako i kdyby jsme už měli ten počítač, jak jsme neuměli tak dobře anglicky, aby jsme to zvládli. Ne, já jako Bard's Tale, Wastelandy a tohle, to zpočátku mě minulo úplně jako fakt velkým obloukem, k tomu jsem se vracel o mnoho let později. Might and Magic taky vycházeli už. A to se musím přiznat, že zrovna Might and Magic mě nikdy moc nesedlo jako obsahově. Spousta lidí nemá rádo, jak se tam míchá to sci-fi s tím. Jako s tím fantasy. Já to přeženu, jo. Jak prostě když řeknu, třeba Wizardry jsou pro mě určitý typ jako RPGčka dungeonu, takový jako simulátor mezi jako dungeonama a RPGčkama, tak Might and Magic vždycky pro mě byla strašlivá arkáda jako mezi dungeonama a prostě mi to z nějakého důvodu nesedlo. Jo, jako potom, docela dost jsem rád potom, když to oživili, jak byla prostě 7, 8, 9, ale vždycky to bylo jen takový jako, jo, zahraju si to, je to docela fajn, dejte mi ale něco pořádného, jo, že jsem to nikdy nevnímal. Mezi, jako... mezi tím se počkáme, až se objeví něco. No, mně teda mezi těmahle jako vypadla, hlavně, jako námice jsem už měl právě nějaký Wizard, to jsem chvilku hrál. Vlastně to byla 6, 7, ale pak na tom PCčku jako ta 8, To bylo prostě úplně ultimátní, bylo to obrovský a hlavně teda mě tam strašně bavily ty boje. To bylo skvělý, no. Ty prostě boje tahový, že jo. Jak, a potom boje vždycky, jak ty hodnoty všude zase jako stoupaly, kdo všechno se v těm zlepšil, že jo. Tak to bylo výborný, to Wizardry v tomhle. A bylo to moc dlouhý a ještě si vzpomínám, o pár let později, teda o pár let do toho docela vodost vydal ten samý člověk Wizard and Warriors. Což byla Kavenech, jako... Kavenech se jmenoval. No, ne, to byl ne, to, právě... Jo, ten Magic. Tyjo, a to jsem určitě nehrál, To bylo... Já jo, a to bylo skvělý. Ale byla to jako hardcore verze Wizardry. No a to bylo ještě tak zabagované. Jako ještě hardcore Wizardry, který vlastně jako není moc jako softcore. No, jako prostě ten člověk, když už jako, že jo, Sirtek šel tam, kam šel, bylo jasný, že už jako... další Wizardry nebudou, tak ten člověk se prostě jako sek a řekl, že pro tu jako skupinu těch svých nejvíc hardcore fanoušků udělá tu hru, kterou přesně oni chtějí, jakože ideálně to nikdo nedokončí dalších 5 let a ta hra byla skvělá, já jsem ji nedokončil, protože byla fakt strašlivě dlouhá, strašlivě těžká. Ona byla zabagovaná. Byla strašlivě zabagovaná a neopečovaná, protože už mi pak na to nikdo nedal samozřejmě peníze a tak dál. A byla hodně teda postavená na souboji, fakt jako byla strašlivě soubojová. Bylo tam mnohem méně všeho toho ostatního, co v dungeonech je, včetně hádanek a tak dále. Ale já jsem si na to nedávno vzpomněl. A tak, jak jako teďka jsme zvyklí adorovat Dark Souls za to, jaká ta hra je, jak je prostě férová v tom, jak se k tobě chová a tak dále, tak mám pocit, že jako dost podobný pocity jsem zažíval, když jsem hrál Wizard and Warriors. Se budu muset podívat. Rozhodně doporučuji jako
sehnat to půjde jedině přes jako torrent obchod, protože nikde se to nedá sehnat. Je to možný, to by tak 2001, 2002. Tak to asi nemají. Ne, rozhodně ne. A on už i vyšel nějaký patch na to, myslím, jako, že to bylo pak upravený fanouškovské. Jako ale jako rozhodně doporučuju Core, když jako souboje ve Wizardry bylo to, co tě tam v té osmice bavilo ze všem. Byly výborný tam. Je to jako, člověk měl někdy pocit, že to jako zdržuje, že jo? Ale tak on tam zase byl takový ten automat, když už to měl jako poně... Trošku. To jo. No hele, já tady, že do toho, že jsme jako přeskočili od těch dungeonů, těch jako prastarých a mě vždycky, na dungeon, když pak začaly vycházet ty další, že jo? Na Lands of Lore, že jo? Tak tyhle ty, tak nevadilo vám, že to je najednou na povrchu? Mě to nějak štvalo. Jako byl to nezvyk teda pro mě. Já jsem byl zvyklý, protože i šár, že jo. A to jsem jako miloval. A částečně už Dungeon Master 2 už tě taky pustila. Ale ten to měl správně udělat. Jo, to byl takový, správně. Tam to bylo dobrý. To. Jako vždycky, když tam ten blesk udeřil, tak to bylo úplně posvítil jako... ty brontosaury nějaký vražení. Jsem se málem jako... Ten byl na poprvé jsem se málem připosral s problémem. Ne, ten byl opravdu dobrý. A s těma obchodníkama. A ta hudba ještě jak tam byla. Já jsem teda byl krátký, jako já jsem furt myslel, nebo ono se tady tradovalo takový jako urban legend, že tam na konci ještě nějaký tajný vchod do něčeho. Pamatuju, já jsem to tolikrát jsem vždycky, že nějaký návak tam běžel. Holný by se měl schovaný pozit. A teď jsem potom co jí dělal, co tam kdo napsal. Že cokoliv si kdo vymyslel za hovadinu, já to šel udělat. Prostě nazbírej tisíc těch. To ne, ale tak jako v podstatě, co tady od jednoho sloupu k tomuhle, tady tohle, a pak tam vystřel tohle. Paráda, pustí tě to někam na střechu a tam bude ještě jeden boj, nic takového. Právě pro mě bylo pak až po letech, když se člověk dozvěděl někde z Gamasu tedy, nebo z nějakého posmrtemu, proč byla ta hra de facto tak krátká, že už to nevypadalo prostě všechno dobře, tak zpětně jsem byl úplně vděčný za to, že to nezabalili, aspoň udělali naprosto skvělou hru. Jako je fakt, že když by se někdo zeptal, jestli si má zahrát Dungeon Master jedničku, řekněme, nebo dvojku, tak mu řeknu dvojku. Takže nebudu doporučovat tu jedničku, protože ta dvojka jako by třeba pro mě... Do jedničky se může vždycky dostat, že jo? Ta dvojka je dobrý jako entry. Jako ta jednička je dobrá, samozřejmě je dobrá, ale přece mě to je jako hodně skalní, jo. Chce to někoho prostě, kdo se jen tak nevyleká. A tam potřeba od jedničky potom stavili ty hry dál a dál, že jako nabalovali, zlepšovali, vylepšovali a ta dvojka to opravdu byla... Hele, ono, já jsem teda slyšel a teď, bohužel, jak jsem se nepřipravoval, tak jako teď mi vytanulo v paměti a fakt nevím, kdo mi to kdy říkal, že těch verzí toho Dungeon Mastera vyšlo poměrně dost. A dokonce snad někde v Japonsku vyšla nějaká special, co už jako nevyšla nikde jinde. Jako. Nebylo by to divný. Osobně. Já bych tomu dost věřil, vzhledem k tomu, že i podle platform, kolik bylo třeba verzí jedničky, že? Který se, jako hlavně se lišil vizuálně, ale lišili se částečně i obsahově. Já jsem si tam jednou někde stáhnul nějakou hudbu přesně z nějaký japonský verze a musím říct, že to bylo jako strašný. Jo. Ne, tak jako mám rád Dungeon Master, vydržel jsem několik těch písniček, čistě z lásky k té hře, ale bylo to jako... Tak oni se jmenovali dobře, Skeleton Dance, jo. Ty názvy těch písniček byly dobrý, ale zjevně tam někdo si koupil prostě nějaký synťák. A on říkal, ty máš synťák, udělej ty písničky. Jasně. A on je udělal. Ale podobný šok jsem zažil, že když chcípla Wizardry v klasické podobě na západě, chytili si toho Japonci, tam to překvapivě začalo být dost úspěšný. A když jsem pak hrál první nějakou konzolovku, jo, pořád to byl Dungeon a tak dál, tak to byl dost zásadní kulturní šok. Jako oni tam pořád zanechávají, respektive vybrali si tu jedno. Je to fakt těžký a když zemřeš, tak ty hry podporovali permadeath. Ale jinak to byl kulturní šok úplně neskutečný. Jako. Ale pořád prostě Wizardry a odkazovali se na tu, nebo odkazují se do dneška, že jo? Tak jim tady je to Wizardry online, ne? Jo, přesně tak. Jako, jakmile se dostáváme na území japonských RPGček, tak já můžu jenom sedět a mlčet. Dobrý, že... nemusíme tam... Ale já o nich taky nevím tolik, nebo nevím tolik, přece občas jsem u fuky, že jo? Takže občas... To znáš jako ty extrémy. To znáš ty jako...
bizarní. Ty děláš úplně všechno, jako v zásadě, víš nejvíc tady z nás. Ne, to na jednu stranu vím, jenomže jak na rozdíl od vás, jako nejsem cvičený novinář v tom, abych si to pamatoval a dokázal to zreprodukovat. Tak já jsem to sice všechno slyšel, ale nedokážu to zopakovat, nikdy si nepamatuju to jméno, většinou nevím příběh, nevím autora a už tak jako ani nevím, jak moc to vypadalo. Takže já jako mám jen takový povrchní dojem. A fakt je, že třeba jako tuhle, teď teda odbočím, že tohle fakt jako není, to není žánr, jako, který by se vůbec dal definovat, jo? Ale třeba, a to asi znáte, protože to je známější, takový to Tokio postkatastrofický, kde jsou jenom ty psy, kteří se hrají za toho psa, který se jako tam navzájem prostě survival, prostě musí přežít a to. A víš co, to jsou takový ty věci, co u toho Františka, to je taková ta ještě normálnější, kterou prohodíš a dokážeš to zreprodukovat dále, že jo, o co tam jde, že jo. A jako taky to je svým způsobem RPGčko, když takový jako hodně survival, no. Určitě, ale jako myslím, že zrovna v té japonské tvorbě, pokud nebereme takový ty úplně klasický, který se dostávali tady k nám, tak tam ty meze jsou úplně někde jiné než v té jako západní tvorbě, řekněme. No, já jsem v podstatě hrál jenom tu Zeldu, no. A to až jako v nějakých pozdějších iteracích. A byla skvělá. Jo, Zelda byla vždycky hezká. Já jsem tam jako nehrál všechny zdaleka, já jsem to hrál až na GameCube, jsem měl nějakou Wind Waker. Wind Waker, no. A oni tam k tomu dali i tu starou. Yeah. A já jsem si ji zapnul, ale nedohrál. No. Nějak, nebo... Že to je takový, taková ta, jak tam chodíme s těmi křovíčkama, v takových těch bludištích? Taky no, to bylo, myslím, taky tam myslím bylo. No. Ačkoliv teda, ono se to slejvá, jako, to je jako hrozně to. No, ale musím říct, že to se mi samozřejmě, líbilo, no, to bylo pěkný. Je to jen ukázka toho, čemu se dá říkat ještě RPG, de facto. RPG tam znamená, jako, že získáš zdraví o půl srdíčka navíc, o celý srdíčko navíc a jako větší mečík a tak dále. Máš ten svět prozkoumávání. No. Jo, ale je to tak, jako, a člověk, jako, možná, když se k tomu jako dobře dostaneme, tak jako RPGčko pro spoustu lidí bude opravdu to, že se jako opravdu můžu v toho člověka nebo v tu bytost, jo, protože, v tu osobu nějakým způsobem vcejtit. A můžu tam dělat něco, co bych tak asi chtěl dělat, jo. Dají mi v tom teda nějakou tu volnost, abych to mohl dělat. No. Když vlastně ono, když se to přeloží role playing game, tak ono to svým způsobem dává takhle smysl. A tak tam je, zase se dostáváme zpátky k tomu, že to vycházelo vždycky z těch her na hrdiny, že z těch opravdu Dungeons Dragons a já nevím, jak se pak jmenovalo to, co inspirovalo Fallout a to mi teď úplně vypadlo, jak se jmenoval ten her. Urbs. Jo. A který pak stejně nepůjde. No oni z něj vyšli, jakoby, no, byla nějaká soudní pře, kvůli tomu byla... Skopčili, ale... Nebylo to tam kolem toho veselý, ale že vlastně hrozně dlouho to žilo ve stínu těch systémů, těch her na hrdiny, že jo? Když si jako pamatuju, když vycházely právě ty Flauty a tak dále, a to SSI to valilo, že vlastně se hrozně řešilo tehdy, jestli se ty, když jako do někoho švihneš mečem, tak jestli se ten úder, síla toho úderu plus jako hodnota hodu kostkou vypíše v tom rohu v obrazovky nebo nevypíše. Jestli tam jakoby ty mechaniky běží teda pod obrazem a ty je nevidíš, anebo jestli máš možnost vidět, kolik teda si hodil, kolik ti to hodilo, kolik ti to přidalo a tak dále. Jaký ty byly modifikátory toho útočního čísla nebo obraného a tak podobně. A já myslím, že se z těchto se ty hry hrozně dlouho dostávaly, nebo hodně dlouho v tom jeli. A dneska, že to teda už tak moc není, nebo že už není zapotřebí to tak vykřikovat všude okolo, že to je inspirováno tímhle, nebo to je na těch takovýchhle pravidlech. A mě třeba, jako možná i proto mi byla vždycky hrozně sympatická série Ultima, která měla svoje vlastní pravidla, která se neodkazovala na ty stolní a vlastně díky tomu, že se na ně neodkazovala, tak sebou nenesla ten, nechci říkat zbytečnou, ale přece jenom zátěž toho papíru, toho, že musíš převíst prostě papírový komplexní pravidla. Protože Lord British by si přece jako nevzal jiný pravidla. Je pravda, že byla jiná, než jako všechno ostatní. Když si vezmeš jako kategorii, ale když si to zjednoduším na kategorii jako třeba izometrický RPGčka, dejme tomu od sedmičky nahoru, už je to prostě jako izometrický RPGčko, že? A postavíš to vedle prostě pozdějších Baldur's Gateů a tak dále, je to něco úplně jiného, že? Zatímco Baldur's Gate je fakt ta číslíčková záležitost do značné míry. Tohle jako... Meče se jmenou plus jedna, prostě no, opravdu no, jako... Jo, to... A jako přiznávaj se k tomu, jo, to není, že by to nějak... To je v pořádku, ale Ultima je v tomhle fakt jiná, je to jako když... Já nevím, jak to mám říct, jako je to dobrodružství jako skutečný.
Jo, že to není o těch číslech, ale o tom dobrodružství. O tom dobrodružství, o těch příběhách. Ale třeba to kouzlení, to bylo tak výpadný. Runy. Jednak ty runy a jednak prostě, jak si musel schánět ty jednotlivý prostě ty jako ingredience. Ingredience, fakt jako v bažinách, tam nějaký bahníčko, ty krve prostě jo, tam jo, jako dostávat. Jako kořeny, že jo, si tahal nějaký sebou. No ale tak jako ono to dává smysl, že prostě to kouzlo jako není zadarmo, že to prostě no, něco, jasně. Že to jako něco stojí. To je, no a měl tam, on tam měl takový ten systém těch ctností, že podle toho, jak se schoval, jak si jakoby reagoval, plnil ty questy a reagoval na ty úkoly, tak ti to přičítalo, jestli seš teda jakoby, já nevím, kolik těch ctností teď bylo, asi 7 nebo 8 nebo 10, to přesně nevím. Ale vlastně jako by přičítalo ti to tak těm cnostem jednotlivým a podle toho, jaký jsi měl číslička u těch cností, tak na tebe reagovaly ty postavy. Jo? Jako jestli... Takže a on tady tohle to, někde to říkal, že to zavedl, a teď nechci plácat, ale myslím, že to zavedl v Ultimě trojce. A že vlastně z toho potom vyplývalo, že když se chováš jako hajzl v tom světě, tak můžeš, ale ty postavy tě nebudou mít rádi. A že mu tehdy všichni říkali, tomu Garriottovi, který to vymyslel, tak mu říkali, hele, to si nikdo nebude kupovat, tohle nikdo nebude hrát, protože nikdo nechce, aby mohl hrát za hajzla a ten svět ho neměl rád, jako a nějak se k němu chovalo špatně. To se spletli, jo? Spletli se a šlo to raketově, jako prodeje šli nahoru, když umožnil tady tu vlastně volbu mezi tou, asi dneska by se tomu řeklo světlá, temná strana, nebo já nevím čím. Tak nevím, což ale... Je teda problém, který ale obecně nejenom RPGčka, ale hry nevyřešili do dneška, jako s tím, aby ta... S tím, když se teda fakt jako rozhodneš, že budeš ten temnej, ta černá, aby to mělo stejně, aby všechny ostatní aspekty ty hry se tomu přizpůsobily natolik, že budeš mít stejný pocit, jako kdyby si hrál na té druhé straně, na té obvyklé, na té jako straně dobrá, že jo? Jo, že málo která hra se tomu fakt přiblíží natolik, aby si to měl ten plnohodnotný pocit, ne jako že de facto ty říkáš, že jsi zlej, ale oni na tebe reagují dost podobně nebo dost stejně. Čeče, některý ty, tak zrovna ten Dark Soul tam jako trošku jo, to funguje, to okay. Ale ty onlineovky tohle to jako dost se snaží řešit a ono ne vždycky to jde. Jo. Už třeba jako v tom EVU je to jako dobře jako vyřešený. Tohleto. Tam se teď zase porvalo, jako já nevím. No, vůbec já jsem teď 2 roky mimo, takže... No to je konflikt, který začal před 2 roky. A ty si konečně zase rozsekali držky, jako 2 roky se hádali a teď si rozbili drbůry. Tam se samozřejmě dějou úžasné věci. Fantastická věc. No, ale třeba ten Archeage to měl jako moc zajímavě vyřešený. Jo. To je jako ta onlineovka, taky to vyšlo někde z Koreji nebo něco takového. A tam samozřejmě, tam fakt jako si na tom dali záležet. A tam, když jako se někdo začne chovat jako hajzl a chová se jako dost dlouho jako hajzl, tak vlastně se z něj stane jako pirát. Vlastně nikde na tom kontinentě, tak všude na tom kontinentě v podstatě na něm visí, že kdokoliv na pohled může jako zabít. Já jsem to nehrál, tohle mám jako zprostředkováno, já jsem to jako zapnul, viděl jsem, jak moc je to složitý a vypnul jsem to. Mm-hmm. Jo, prostě protože v tý, že mám jiný RPGčka a jiný onlineovky a prostě viděl jsem, že tohle už jako do toho svého jako do té běžné palety, kterou jako teď tak jako se snažím udržovat, prostě tuhle barvu už tam nedostanu. Takže jsem to vypnul, ale ten kamarád mi o tom vyprávěl a opravdu tam pak existuje nějaký pirátský ostrov, kde se samozřejmě oni můžou víceméně prostě jako... A tortuga nějaká. No, něco takového. A kde jako jedině můžou žít ty piráti, vlastně na ten kontinent můžou jenom jako na loupežný výpravy a prostě... Vlastně už se tam pak jako bojí, takže tam to jako nějak jako vyřešený je. V těch normálních hrách, nevím, ve Falloutu, že jo, tam když tě zrovna nechytili, tak tam něco ukradl a šel to tomu chlapovi prodat zpátky rovnou no, do toho samého obchodu. A teď se bavím o Falloutu, že jo, trojice, že jo. To je, ona jako zatahovat do toho ty onlineovky, což se asi sluší a patří, to už je úplně jiná liga potom, že jo, to už... To je jediný druh RPG. Tam už ta reakce nějaká je, ale ostatně bylo to už... Ale taky ne všude a nesprávná, jo. Prostě ty tam, jako, když si veme, že ty chudáci někdy, jo, prostě tam opravdu... Ne, tak já se na to koukám z toho pohledu, že tam nějaký chudák se tam prostě v Ultimě online, řekněme, se tam jako opravdu dny snaží něco dělat, jo. No ano, jasně. Načiš prostě někdo s trochu rychlejším připojením k němu přijede, prostě zaříste ho kudličkou a veme mu ty věci. Víš co, to je prostě... Já tak zase jako mohl si prostě vyhlásit jako... To až později, no jasně. No, jasně. Jako šlo to, což by přijde jako super. Jo, stejně zavolat ty stráže, když tam byli šlo ve městě, no, že jo. No, vyšlo ve městě, ale a to bylo vlastně, oni tohle to neměli vyřešený od začátku, tam vlastně byly ty, to bylo poprvé, co se objevily nějaký ty PKčka, jako player skill, a to přesně to, co říkáš, že jo, já si pamatuju, prostě jako nikdy nezapomenu, to je jako hovado, stojím v nějaký jeskyni, kde těžím uhlí.
Jo, teď samozřejmě jako na sobě nemám nic, protože tam jako by všechno jsem si někde nechal, abych jako mohl co nejvíc uhlí nabrat, že jo, aby jsem měl... Jsi ještě kliku, že si nic neměl. No, já jsem to prostě nějak, že jo, prostě s krumpáčem už 15. minutu tesám do zdi a padá mi z toho občas to uhlí, naštěstí se přihasí nějaký blbeček ve zbroji, jednou do mě šlehne a odběhne, že jo, vezme mi veškerý moje uhlí za 15 minut. A to jsem nebyl jako s 15 minut, ale jsem na tom byl ještě minut. Dobře, jo. To ještě. Tohle, že po půl hodině se naplnil natolik, že si musel se odpotácet pomalu samozřejmě někam do města, abys to prodal. No a tehdy jakoby tam prostě tam byla škoda, že nezafungoval ten sebezáchranný nějaký mechanismus té hry. A to sice, že ty hráči, on teda trošku zafungoval, ale nebyl úplně podporovaný, aby ty hráči si přesně, jak říká Petr, udělali tu trestnou výpravu. Jo? Aby řekli, hele, tady prostě ten, co se jmenuje Buffalo PSVZ, tak ten tady vraždí, pojďme ho tady dát někam jako na nástěnku, ať to všichni ví, uděláme, sformujeme výpravu a půjdeme po něm. No což ono, jakoby, když se člověk rozebere, tak je jasný, proč to nešlo, protože Buffalo PSVZ zrovna nemusel být připojený, nebo se připojil ze svojí pozitivní postavou a přišel tam k těm borcům a řekl, jasně, půjdeme na něj. No, co já to... ho viděl tamhle někde. Tam se pohybuje. Ale vlastně ten, a tam vlastně ten, potom tyhle ty lidi nacházeli vyžití na těch roleplay serverech, kde mohli svobodně teda, jakoby, kde bylo vyžadováno, aby se chovali podle své role, podle svého povolání, podle toho. Jak by se tam asi jako, aby tam mluvili, ale vůbec jako je to pořád ta Ultima Online a já musím říct, že třeba s Ultimou Online v jejich libovolných podobách, to znamená, ať už je to ta hlavní série Ultima, nebo jsou to takový ty Worlds of Ultima, se mi se jmenovalo Savage Empire, Savage Lands a něco na Marsu, bylo něco na Marsu a něco jakoby v pravěku, že to byla cesta do pravěku a pak to byla cesta na Mars, anebo Ultima Underworld, pochopitelně. Takže to jsou věci, které jako mě hrozně definovaly, co se týče nějakého RPG vkusu a toho, co jakoby vyžaduje. A to, co mi vlastně i nejvíc otevřeli oči v tom, co to RPGčko může udělat, nebo co v něm může být možný, protože to je typicky v Ultimě Underworld. Tam to nebylo o tom, že třeba k těm dveřím, které jsou zamčený, se musí najít ten jeden jediný klíč, který to jenom odemkne. No ale prostě když měl borce, který měl velkou sekeru, která ještě nebyla opotřebená, tak to si do toho mohl mlátit tak dlouho, dokud se to nerozpadlo. A ejhle, jiný řešení, že jo. Mohl si někoho, tuším, tam i okrást, sebrat mu ten klíč, nemusel ho nutně zabíjet. A tak dále, najednou tam byly ty možnosti. A ještě to celý bylo zahalený v té tmě strašidelný. No to taky je. Počítám, že jste oba dva přispěli. No, zima tady je. No mě proběhl mráz po zádech. A to před dvouma měsícema jsme tady natáčeli Labužu prostě s Jindrou, který mimochodem ještě není venku, ale snad bude. Ono už je hotový, ale nějak jsem línej dodělat ten obrázek k tomu. A to bylo v únoru teda. A taky tady nebylo topení, takže... A Jindra to vydržel. Já bych teda rád Jindřichovi veřejně poděkoval za to, že udělal hru, kterou na tom mobilu hraju už asi měsíc, nebo jak je to dlouho, tý doby, co to vyšlo. A vlastně ho nenávidím, protože je to dungeon, jako poctivý dungeon. Tak počkej, chceš mu poděkovat, nebo... Já nevím, je to takový love-hate v podstatě. Opovím. Já jako jsem rád, že někdo udělal po dlouhý době fakt hádankovej. Jakože souboje jasně, ale jako zajímavý. Ale je fakt hodně hádankový. Ani ten Grimrock není tak hádankový. Já myslím, že v tom Grimrocku to bylo zase až moc. Mně přijde, že... Dobře, nevím jak množství, ale minimálně jako čas strávený tím, abych jako přišel na to řešení, abych pochopil, jak na to přicházel Indra. Aniž by mě to frustrovalo. Třeba jako kolega Aleš jako se fakt zasek na jedné věci, byl nasraný. Jako pak se našlo řešení dobrý. Ale mě to furt baví, jako, protože vím, že to tam někde je a někde jsem něco přehlíd a fakt strašně mě to baví. Barně si vzpomínám, co mě to připomnělo, ani první Skeldal nebyl takovej hádankovej, což jako za mě dobrý. Já jsem teda už mezi časem přišel na tu zatím rozdělanou PCčkovou verzi, protože prostě, ne že by na tabletu to nebylo ono, ale... Ale zásadní chybu, že se nedá hrát v tramvaji, no, kde to vidím. Já právě si k tomu potřebuji sednout v tramvaji, já tím ani nemůžu jako přemýšlet moc, takže jako jsem rád, že nakonec se rozhodl velmi rychle přidat i tu písničku. Já jsem taky rád, já jsem si to stáhnul, ale vlastně jsem to ještě nehrál. Jo, protože jak říkám, no, mám tu paletu, teďko mám to hodně. A bohužel, byť jsme teda původně, to řeknu rovnou, teda byť jsme původně řekli, že se nebudeme bavit o nových dungeonech, tak bohužel mě volal jeden člověk, který ho samozřejmě znáte, že má úplně nejlepší hru na světě, konečně. Aha, zase. Kdo by to tak mohl být? A je to teda zase onlineovka.
A je to on ten, hraje je to ten Black Desert? Jo, on hraje ten Black Desert. Ježišmarja. A já to teda hraju taky a je to opravdu dobrý. Jako já jsem pochopil, že to teda jako, asi bychom měli říct, že řeč je o Andrejovi. A... Řeč je o Andrejovi. Já jsem jako mám pocit, že Andreje to baví kvůli tomu, že jako těch 12 hodin louskal, jak to vlastně funguje. A pak když to pochopil, tak... Ale že to vlastně ještě nepochopil. Jestli to louskal 12 hodin, tak je dobrý, protože to je jako, to je opravdu, opravdu hodně komplexní. Musím říct, že to je komplexní, že ne, že by se to vyrovnalo, ale že se to přibližuje Evu, což jako... To už je... Dál už to jít jako nemůže. Takovýhle level, jasný. Jo, tom prostě jako ta nebudem o tom se dá bavit, jo, jenom chci říct, že ta hra je jako opravdu pěkná, neskutečně jako propracovaná ze strašný spousty ohledů. Stejně jako v Evu už jeho člověk nemůže hrát, jako že by si to hrál celý. Jasný. Ty prostě musíš vybrat ten svůj kus, který tam budeš dělat. Protože prostě jako buď budeš dělat tohle, nebo buď budeš prostě vyrábět tyhle věci a živit se tím, nebo budeš fakt jezdit na ty ryby prostě a hodně jako na to divoku, na to hluboký moře a tam jako prostě v tomhle, no nic, tak k tomu, od toho zase pryč, ne? Každopádně jako je to moc hezký, no, dobře propracovaný. To je ono, to je to, co by ty MMORPG třeba z mýho pohledu měly být, jo, že... Vlastně jak to takhle říkal, že je to propracovaný, tak já si říkám, haha, Star Wars Galaxies, to je jako byla hra, která aspoň předtím, než ji překopali, tak umožňovala realizovat se v tolika směrech, že si nemohl vlastně, že si, jak říkáš, musel si vybrat ten svůj kód, do kterého si sedneš a kde budeš teda provozovat ten svůj biznis. A takových online her mám pocit, že moc není. To asi ne. Já, který viděl svobodu dali. Já se nejvíc přiznám, jak já... Na onlineovky pojí není čas, já jsem strašně rád, když se někdo pokouší. Pokouší, mě jako dostačí něco podobného realizovat, mnohem menší měříku samozřejmě jako v singleplayerových záležitostech. Já jako, dobře, Arénu jsem třeba hrál, když vyšla, ale to byl fakt jako hodně neopracovaný kus, ale... A to hrál jsi? Já jsem dohrál Arenu, dohrál jsem Daggerfall. Daggerfall už jo. Pak jsem nějak měl strašný problém prostě s tou trojkou, kterou všichni mají úplně nejradši. Já třeba prostě. Úplně... Morrowind. Já jsem jako hrál, ale jako... Já nevím, jestli v té době jsem hodně hrál ten EverQuest, nebo jestli jsem prostě doma. Já opravdu nevím, jo. Hele, já teda můžu se přiznat k něčemu, no. Jako, že jsem se vlastně do Elder Scrollu zamiloval až s Oblivionem. Jako Oblivion, jako, tam jsem se k němu vrátil zase opravdu, ten jsem si jako dohrál hodně a to mě jako bavilo s nějakými těma datadiskama prostě a to bylo fakt, bylo to krásný v té době, jako úžasný a fakt mě jako bavil. Jo, jako mě. Celá ta série je prostě taková, jaká je, to znamená, jako narážíš tam na spoustu takových těch fakt objektivních chyb a jako nedodělků a tak dál. Ale bez ohledu na to, jak moc mě zajímá ten, který díl, jak říkám, od Daggerfallu nahoru nějak... s tou stylizací vyhovoval, protože Skyrim ten mě vyhovuje ze všech nejvíc, hlavně kvůli té stylizaci logicky. Tak vždycky jako na spoustu hodin, ať už jsem to dohrál, nebo jsem to nedohrál, mě fakt bavilo se v tom světě pohybovat a zkoušet, co tam jde. A jestli mají oni něco zmáklý, tak je to takový to jdeš a novej úkol. Tam se zase kneš na 2 hodiny a zase jdeš jako... Jo. U mě to pak vytváří přesně takový ten chain toho, že jsem schopný u toho sedět 10 hodin v kuse, 15 hodin a fakt to hrát a bavit se tím, ne? A dává jako, to smysl, ne? Ne jako jít prostě za jedním konkrétním úkolem a teď si potřebuji nagrindovat, abych mohl tamhle to, ale fakt jako bavit, je to jak kdybych trhal ze stromu prostě jako nějaký jabka a žral a přežíral se. Já tam, já mám Skyrim nebo Oblivion, jak tomu mám, no to jsou nový hry a... Ale že mě to hrozně bavilo mě to tím světem, tím, že se můžu svobodně pohybovat a ty další věci, které jsem říkal, které mě na RPGčku baví. A zároveň jsem měl pocit, že to ze mě dělá i debila. A jedno z takových těch nejvýraznějších momentů jsou ty jejich hádanky v dungeonech, takzvaně. Není to jako příliš jako, hádanková série. No ne, a tak ať je tam teda nedávají, že potom jako když je to takový, tady jsou kamenné dveře, vedle jsou dvě páky a jedna díra, pod kterou leží kus dřeva. Tak si říkáš jako... A tady to bohužel jako je vidět to, že tohle už prostě jako vyrábí velká firma, kde prostě sedí hromada manažerů,
který si prostě pozvou nějaký porazí, který řeknou, hele, ale jako, aby to, je, přesně, jako my chceme, aby v té hře byly hádanky, protože prostě výzkumy ukazují, že to pak líp prodává, když jsou tam hádanky a my můžeme tady dát bullet, že tam jsou prostě hádanky a oni je tam teda dají. Asi jo, jako relativně je potřeba říct, že Bethesda třeba vyrábí tady ty svoje velké hry, včetně Falloutu v týmu, který má pod 100 lidí. Což jako když to srovnáš s produkcí, opravdu velkou produkcí, tak je to pořád prostě... Ale to jo, to je, já spíš, jako ale, to, ale ten tým nejde, tohle rozhodnutí neudělá ten tým, tohle rozhodnutí udělá přesně nějaký board, který mu to ten tým ukazuje a řekne, ještě hádanky, ty tam chyběj, něco vykoumejte. Aspoň mě nezdržují od toho, co mě na tom ve skutečnosti... No já jsem jako, u mě to skončilo, jako by to úplně největší nadšení fakt až u toho Oblivionu, protože, a to už jsem tady jednou říkal, pro mě byly prostě ty všechny ty Elder Scrolls o tom, pod jedničky, jako v tom úžasný, že ta volnost byla taková, že tam člověk mohl vyrábět vlastní kouzla. To, jako, to bylo pro mě jako unikátní, všechno ostatní, v ostatních hrách je taky, všechno, co v ostatní byť v jiným podobě, tam, a tohle bylo unikátní v tom. A prostě to tam přestali dávat jako z důvodu, který jsem... Jestli to je moc složitý, stalo by to peníze navíc, nevím. Jako co se obecně kraftování v RPGčkách týče, tak nevím, jak já nejsem vůbec fanoušek. Tohle není kraftování, tam, abyš ty si mohl nadefinovat a udělat vlastní kouzlo. Dobře, jo? Okay. A to je, jako crafting je něco úplně jiného. Okay. To bylo prostě unikátní v téhle hře, šlo to dělat od jedničky opravdu kouzlo, říct, hele, tohle budu házet na dálku, bude to tam vybuchovat a bude to působit jako jeden postupně, jo, nebo je to na dotek prostě a je to prostě trunu a dám a stojí a působí to, nevím, leskama, nebo nevím, co tam bylo za vlastnosti. A stojí to nějakou energii podle tvých schopností a kolik jsi měl mania a kolik těch různých skillů, destrukce a nevím čeho, tak to pak jako fungovalo a tolik to stálo many, samozřejmě mohl si udělat kouzlo, který vlastně nikdy nemůžeš vykouzlit, že jo, a tak dále. Musel jsi to udělat prostě šikovně. A to tam prostě nedali, no. Já... Spůrce mi to neodpustil úplně, no. Asi ne. A jim je to jedno, teda vydělává, já jim to přeju, vypadá to hezky, zahrál jsem si to samozřejmě, jako je to pěkný, ale... Prostě jsem to neprásknul a prásknul jsem to za ně znova. Tady to máte. V zásadě jich strašně moc těch. RPGček, abych se jim člověk mohl věnovat úplně. Hele, ale já bych možná teď jsme, možná to uzrálo do momentu, kdy jsem chtěl jako, s kterým jsem chtěl pokračovat. A to je, pojďme už jsme to trošku nakousli říct, který jako zajímavý věci v těch RPGčkách byly jako unikátní. Jo, mechaniky, které se už jako moc neopakovaly a přitom vlastně je to vlastně hrozná škoda. A rovnou řeknu první a vrátím se zpátky zase do toho Dungeon Mastera. No já byl neskutečně nadšený s tím geniálním systémem toho kouzlení, s těma runama. Protože byly tam takové runy, takové 4 nebo 5 run a člověk si nejdřív navolil prostě jednu runu, kterou určil sílu toho kouzla. A pak samozřejmě prostě byly, pak se prostě dali další runy. Někdy ta kombinace byla ze 3 run, nebo někdy ze 2 dokonce jenom, někdy ze 3, někdy tam ze 4. Světlo bylo na 2, ne? No, světlo bylo třeba na 2 a nějaký ty flašky byly, flaška na staminu byla na 2 a víc toho bylo na 2. Nejhorší je, že si jich spoustu pamatuju teda, jo, třeba. Já se pamatuju z té ultimy. No, to je hrozný. Třeba takový to, s kterým se dělal ten klacek úplně na konci, ten, co na tu skálu se jmenoval Zucatra. No, anebo Full Broneta, to byla, myslím, malá do flašky, no. Ne, to je jedno. Máš dobrou paměť. No, ne, to spíš jsem to hrál tolikrát, to není, že by to paměť, prostě jsem to moc krát mačkal. No, ale to, že vlastně tím, jenom těma runama vlastně si to kouzlo poskládám a jenom tou první vlastně určuju tu sílu, já nevím, zopakoval to někde někdo? Ty jo, tak to nevím. A přitom to bylo tak jako dobrý. Já bych řekl, že asi jo, akorát já bych taky vzpomenul, jako, nechci říct, že ne, protože jako, máš pravdu, že navíc mi to přišlo tenkrát tak logický, jako, že... No jasně, takhle to přece má být, já jsem si říkal, no takhle se kouzí, teď to konečně vím. No a hlavně jsme to neznali, že jako museli jsme si to opravdu kolikrát experimentálně zjišťovat. No hlavně fakt jako... že tenkrát vyšla ta mapka, co je znamená kryt.
zachránila no vlastně spoustu lidí. To tam tenká levra napsala, no pro ty, kteří nějak ztratili ten manuál, no, tam byl napsaný tady přetisku, tady přetisku, to tam napsal nějak, on byl vtipnej strašně, že jo. Tak tady přetiskujeme prostě jako tu mapku, která se vám někam zakutálila. Samozřejmě. Co se týče kouzlení, tak si myslím, že výborný byl systém kouzlení v Arx Fatalis, taky pozdější hře, že gestikulačně myší. Super, super. A taky se to nezopakovalo, tam asi třeba bys jsem chápal proč, protože prostě je to na budku takhle tahat myší. No, já myslím, že to bylo v nějakém tom, že to bylo nějaký ty Harry Potterch, tyhle ty věci, že tam dělali je, taky, podle mýho nějakého, ale... Já nemám děti, takže... No, no, já se tam mám teda už velký, ale v tom to taky nějak bylo, ale nebylo to, bylo to takový jako vůbec takový... Nebylo to jako jeden a druhý, když dělá to tež. Jasně, nebylo jasně, to jasně. Tež, no. Jasně, v tom Arx Fatalis, přesně. Mimochodem, to je, nevím jak to, že jsme se o něm ještě doteďka nebavili. Ten Arx Fatalis, to byla boží věc, co? Pecka. To je pecka. A ona je to pecka kvůli tomu, že je to vlastně Ultima Underworld 3. Že jo, to je... Tak. A tam, jo. Ne, jako... My jsme se vůbec se Ultimu jsme jako přeskočili z nějakého důvodu. Zpátky k Ultimě. Já jsem se tady jako, snažil, jako vy jste se nechytali. Ne, myslím konkrétně Underworld, protože je to hra, která v zásadě, aniž by tenkrát to tak zamýšleli, a pak byl mnoha letá přestávka, jako teď se k tomu všichni vracejí přesně tím kombinováním RPGček jako s dalšíma žánrama. A přesně tou možností řešit ten svět kolem sebe jako nějakým, samozřejmě v mezích, logickým způsobem. Přesně jak jsi zmiňoval, nepotřebuji najít jeden klíč, který se nachází v celém obrovském komplexu u princezny, jako tamhle ve věži, že jo. Ale prostě ty dveře rozmlátím, když na to mám. A myslím, že spoustu lidí to tehdy ani nenapadlo, je, tohle jde, to je vlastně logický, že to můžu řešit takhle. A dneska ve spoustě her, ne ve všech, pořád, bohužel, ale je to jako normální, takže byla tam obrovská mezera po dvojce, že jo, pak byly všechny ty hodně D&D RPGčka, že jo, klasický, kde jako si to pro sebe vzali na pár let BioWare. Pak kromě Elder Scrolls jako bylo takový období, kdy těch RPGček jako fakt dobrých obecně jako moc nevycházelo. No, oni přestali, že se dělat ty krokovací věci, no. Začalo to 3D. No a vyšlo se do FPS. A přesně ty lidi najednou říkali, no jo, akční věci, vyšel Doom, všichni viděli, že je Doom, tak mu třeba nutně... A no, to nebylo na škodu. No. A jo, tak taky jsem si to střílel, je. Tak byly tam výjimky typu Deus Ex, že jo? Jako, myslím první. Jasně, Thief, ale... Jako, Thief je ten příklad už toho jako nestatistikový. Určitě, a když jako zmiňujeme prostě ty střílečky, takový ten přechod střílečka a zároveň RPGčko, jako zkombinovat to dohromady, je, jak to uděláme asi, že jo? Tak jako Deus Ex ukázal, jak to můžeme udělat. A strašně dlouho se to nikomu nepovedlo, že jo? Jako, respektive... A tam byl jako fakt tam tahnul i ten příběh, on byl prostě... Určitě, Deus Ex byl zjevení. A to je třeba jedna z věcí, jak jste tady, ty jsi zmiňoval systém kouzlení Dungeon Masterovi, ty systém kouzlení Arx Fatalis, tak mě třeba, ne nutně to potřebuju, ale trošku mi chybí jako ty fakt silně příběhový RPGčka, kdy máš danýho i toho hrdinu, jasně, pak už co umí a tak dále si ho profiluješ sám. A že fakt jako ty víš, kdo to je, má nějaký pozadí, přichází do nějaký ty situace. Není to tak, nebývá to tak obvyklý, jo, třeba, já nevím, i... Počkej na Torment, Tides of Numenera. A... Jasně, jasně, jo, a já jsem myslel třeba, jako, i v těch Kotorech to bylo takový... a to, říkám to hlavně proto... Nebo ne? Jo, jako jasně, ale není jich právě moc, jo, což je dobře, jako nemyslím, že by jich měl být jako nějaký nadbytek, ale... Strašně jako se mi v tom líbí Stonekeep, který jako miluji, kde samozřejmě ta příběhovost a filmovost byla dotažena jako ad absurdum, ale dobrým způsobem, včetně těch animaček. A to prostě, já jsem třeba ve své době doufal, že ten trend tady těch jako vizuálně jako opulentních, pořád dungeonů, jako dobrý, jako s fakt super hádankama, že se nějak chytne a on totálně chcípnul, tyjo, hnedka potom s tom kýpu. To je něco jako Wing Commander v těch vysvírných. No jasný, jo. Jo, což je strašná škoda, protože, tyjo, kdyby chtěl někdo udělat remaster s tom kýpu,
tak já bych byl strašně rád, že i když vykocháš všechno to pozlátku, tak jako samotný ten dungeon není obtížný, to jako o tom žádná, ale je strašně jako pěkně udělaný, strašně nápaditý a zajímavý příběhově. Já se o tom Keepu rád nechám poučit, protože tehdy jsem na to neměl počítač, abych to nějak... Já jsem ho hrál, ale musím se přiznat taky, že si vybavuju jako matně ty věci, co jsem... Já ani nevím, že jsem to hrál, ale prostě jsem si vybavil každý, to byl na krabici. Byl na krabici, já třeba tohle je zrovna hra, kvůli který jsem upgradeoval ze 4 MB na 8 MB, protože 4 MB už to nešlo. A samozřejmě jsem si kvůli ní pořídil single speed CD romku, že to bylo jako, možná i to je ten důvod, proč... Jsem si CD romku pořídil kvůli tomu Wing Commandu 40, ne, trojce. Možná i to je ten důvod, proč jako mě tak utkala v paměti, že mě stalo spoustu peněz, ale fakt si myslím, pro mě je to jeden jako z nejlepších dungeonů. Klidně si to zařadím mezi jako Dungeon Mastery a Ishary, který taky tady nejsou zase tak moc jako provařený. Já, my se pořád vracíme k těm dungeonům a jako ono se nedá ze stínu dungeonů utíct, ono se nedá z dungeonů uniknout, tak, když jsme tehdy hráli, jako hrozně těžko se to dělá. Když jsem hrál Skyrim nebo nějaký tady to moderní RPGčko, kde se pohybuješ po zemních prostorách, říkal jsem si, proč na mě nemluví vlastně tak, jako na mě mluvili ty dungeony, které byly taky pod zemí a mluví na mě do dneška, když hraju Legend of Grimrock, tak to na mě mluví. Hele, já nevím, jestli jste si toho všimli, ale oni vlastně, když se v moderních dungeonech jakoby, nebo RPGčkách pohybuješ pod zemí, tak nemáš pocit té stísněnosti, té klaustrofy. Není tam ten sklep. Není tam ten sklep, není tam ta jako tíha toho šutru, který tě obepí. Já bych to řekl malinko, jako pro tebe to je takhle, pro mě to zní, jakože jsem jako ve venkovním světě a teď jsem jako na chvilku zalezím do nějaký malý jeskynky a zase vypadnu. A přesně vůbec nemám, jasně vím, kudy je tamhle a hned jsem venku, prostě vůbec není to, jo. Že jsem teď najednou někam vlez, zapadlo za mnou prostě jako... se to zavřelo prostě a teď se v prdeli, dokud to neprojdu. To tam jako není. No. A to je ten... Nebo mám pocit, že takový jako... Zejména jsem to měl jako i fakt v těch Elder Scrolls, že to je jako, že jsou takový, že to je vždycky takový průchod někam. Že to je fakt takový malinký. A ono, jako když hraješ ty starý dungeony krokovací, nebo potom i nějaký ty kroka půl, že jo, půl krokovací, jak jsem mu řekl, na ty plynu, tak máš pocit, že opravdu ty jako, je to tady, že jo, prostě jdeš hrozně těsně pod tím stropem, zatímco dneska, když se v těch podzemních podíváš nahoru, tak jako louč, že jo, jako vidíš strop někde vysoko, všude spousta prostoru, pohoda, že no, rozhodně to se. Rozhodně to není to ten stejný pocit. A není, no. Stejný pocit jako, já nevím, já jsem tam vždycky měl, jak tam byl prostě malej dohled, že jo, viděl si kousek prostě. Jako určitý pocit jednak toho, že jsem fakt jako někde ve sklepě, možná to byla moje dětská fobie nějaká, jsi ve sklepě a tam je nějaký tajemství prostě. Je tam nějaký tajemství, který jednak chci objevit a zároveň se v podstatě chci dostat, jo. A pak už, když už jsem těch her hrál víc, tak člověk prostě ví, že tam pravděpodobně je něco, co ho zabije a nechceš, aby tě to zabilo, takže dáváš si pozor, jako fakt na každém kroku, co kde je, tak kde je prostě nějaká šipka, která tě sejme, když šlápneš tady na tohle. A je fakt, že tohle ani v těch, jako třeba v Elder Scrolls a v jiných podobných hrách prostě není. A není to tím, že to je, že tam je i venkovní svět, prostě to tam chybí úplně. No tak bylo třeba, v Daggerfallu to bylo, tam bylo teda strašně legrační a tam, když se bavíme o těch mechanikách, tak tam ta jedna byla opravdu špatná a to bylo teda, jak bylo mapování teda. Jestli jako existovalo někde opravdu plně, naprosto, totálně matoucí mapy, jako snad tyhle lepší je jako nemít a nekoukat do nich, než se snažit do toho vykoukat, to byly ty mapy, co byly v Daggerfallu. Já se snažím si to vybavit. To oni už byli takový to, nerozlušitelný fond. To bylo ještě snad předtím, ale to bylo takový už 3D, 3D totiž, no. ale strašně nezmáklý. Tam se nedá, protože bylo, ty dungeons byly mnohopatrový, že jo. A takový organický, vůbec nebyly, oni se snažili organický dungeons, aby to nebylo hranatý, ale jako naprosto se to nedalo zmapovat. A oni to udělali přesto. Báli se to. A dopadlo to tak, jak to dopadlo, no. Ale dohrál jsem na kolegy. A sehnal jsem se tam Ogmu Infinium taky. To nejlepší předmět, co se tam z těch DDR dalo vypadalo, to byla taková ta knížka.
co dávala prostě asi 30 bodů, si mohl přidat kam si chtěl, prostě do všech těch jako skillů. V jedni se myslím bylo 50 a ve dvojice teda už bylo 30, prostě v jedni bylo 50, 30. A ve trojice jsem ji nenašel a ve čtvrtce už zase bylo. A taky myslím bylo málo bodů. Ne, k tomu jsem se nedostal. Jako hrát Daggerfall, já jsem měl první verzi, že jo, já jsem koupil v Brně někde na český Prestu, nebo jak se to jmenovalo, tu první, a dovezenou z Ameriky. Že? Já jsem si objednal přijel Bethesdy. No, tenkrát jí posílal ještě. No, já jsem koupil tu americkou, nevím, jestli byla nová nebo bazář, že to je jedno, každopádně jako nešla dohrát, jo. Ta úplně první verze fakt jako nešla dohrát, bez peče. Daggerfallu? No. Fakt jsem teda internet už měl v té době. No, já jsem si to asi nějak pečnul. Já jsem to stáhnul od nich. Já měl normálně od, no. Já jsem si koupil krabice dokonce s tou kudlou a s tím tričkem, který mimochodem ještě mám někde strašně sepraný, protože to jim nedá poznat. A fakt to posílali a to jsem dohrál, takže jsem to musel dohrát, jo, ale pak, asi jsem si to pečnul. Pak se to dalo, ale já vím, že ta evropská už byla nějak, jakž tak řekl, pravda, že už tam nebyl minimálně ten fatální bug, já už si nespomenu, který to byl, ale vím, že se to dohrával taky na dvakrát. A trvalo to strašně dlouho. Mě to teda trvalo, než jsem to dohrál. Já vím, že jsem to jako začal několikrát, takže to trvalo, než jsem to pak jako se do toho pustil tak, že jsem to mohl dohrát. Hele, ale furt odbočujeme od tvých slavných ultim, tak možná jako asi seš na ně takový nejvíc zatížený, tak zkus si nějak zhodnotit, jako kde tam byly nějaký zlomy, a samozřejmě Ultima Underworld byl jako velikej. Ale co to za tebe byla nejlepší Ultima? Origin si svýho času dala pod to logo Origin takový nějaký to moto, jako vytváříme světy, a to mi přišlo, že jim jako hrozně šlo, jo, že to bylo to, co dělali v té Ultimě, to, co dělali v jakýkoliv té Ultimě, to, co dělali v těch ostatních hrách, to Wing Commander, že jo, taky jako prostě svět jako nádherný. A tím, jak to bylo autorský a nenavazovalo to vlastně na žádnou licenci typu Dungeons and Dragons, tak to bylo hrozně výrazný a hrozně takový jako svébytný. Nejlepší Ultima, já nemůžu říct, sedmička je výborná, sedmička má skvělý příběh. Jako nikdy nezapomenu na tu úvodní scénu, kdy člověk vleze do toho světa, tam ve stáji najde tu rozčtvrcenou mrtvolu. A je to vlastně, je to detektivka, jo? To je vlastně příběhově, je to RPGčko lomeno detektivka, kde je ta detektivka přiznaná. Ano, prostě hledej, pátrej, zkoumej. A tak tyhle prvky byly v té osmičce taky. Jasně, proti osmičce nic. Já vím, že spousta lidí na ní nadává, že se jim jako, že jim to třeba přišlo moc arkádový, nebo jako už moc akční, nebo tak něco. Ale pro mě byla osmička úplně fantastická. Tam ono tam došlo i k nějaký hodně notný změně toho engineu, jo, že ta sedmička přece jenom dneska vypadá blbě, když se na ní člověk umí. Mě to nebere teda. Ještě ne, ta osmička, ta se mi líbí pořád, že je taková komiksová. Jo, že... Já jsem jí tuhle hrál na horách, prostě. Jako moc zaležil. Skákal jsi? No, nemohl se strefit. Prošel jsem ty nekromancerské věci celý a pak tam samozřejmě to skákání přes ty noty. No ne, tam bylo, že jo, to, že se hrozně blbě trefovalo. No, musel si tam vždycky udělat ty pití krvíčky, no, někam se tam jako, a pak to udělat, jo. No ale zase, když si jako už znal trošku ten svět, tak tam hned na začátku se dal projít takový ten malý dungeon právě pro tu palici, takovou tu strašně dobrou. Kterou se tam pak jako dali dělat jako dobré věci. Je pravda, že to dlouho, co jsem hrál nějakou Ultimu znova, ale tam vždycky, když se dostal do toho hradu Lorda Britishe, tak tam byly ty postavy, které vlastně už se znal, že jo? Jako, že to byly ten jeho komorník, nějaký Jolo nebo Jorik, nebo... Ne, Jorik to nebyl. Který se tam prostě vždycky vyskytoval, že jo, to je on, že jo? A on si tě nepamatoval pochopitelně, protože tam ty vlastně nikdy nejseš, pokud si dobře pamatuju, nikdy v té sérii nejseš jakoby zrozen z toho světa, ale vždycky ty seš člověk z 20. století, který je teleportován do toho cizího světa, což jako několikrát bylo ukázáno v těch intrech. Tady ty seš vždycky jakoby někdo jiný, aspoň podle toho nejseš pořád jedna a ta samá postava. A vlastně jakoby tím se rozšiřovala ta mytologie toho světa a prohlubovala se, což třeba pro kluka mýho věku tehdy, který žral Tolkiena, že jo, pochopitelně, a jako bavilo ho to, že západ, východ, sever, jich, všude se něco děje, kresl si ty mapy, díval se do cizích map, jako na těch ilustracích oficiálních zjišťoval, jak je to hluboký a jak by to spolu souviselo, tak vlastně ta Ultima mi poskytla to tež, celá ta série. To je vlastně do dneška, bych řekl, že je to jedna z nejpropracovanějších mytologií, lomeno zeměpisů, lomeno čehokoliv jiného pro nějaký fiktivní svět. Protože se to prostě dělalo od začátku 80. let až do těch 90. let. A teď se v tom pokračuje ve Shroud of the Avatar ještě. A hlavně je to autorský dílo jednoho člověka. Minimálně, jako myslím, pokud jde o
o nějakou tu vizi a o ty základní věci, které tam jsou. Jo. Hráli jste od něj to, tu onlineovku? Tu Tabula rasa. Tabula rasa? Byla super. Akorát trošku nedodělaná. Mě to nějak nechytlo, se jako přiznám. Já si myslím, že největší problém byl, že jako to bylo fakt super udělaný. Jsi začal hrát, bavilo ti to úžasně 3 dny a pak jsem to vypnul. Pak jsem řekl, že už vlastně tam není nic navíc, jako jenom to samý bude jako v jiným a vypnul jsem to. Ale ty, jako ty 3 dny byly dobrý. Jo. O tom žádná. Mě na něm fascinuje, on je to magor teda pochopitelně. Jako, a on třeba pro tu tabulu rasu, on si vymyslel svoji vlastní řeč, svoji vlastní nějaký runopis, řekněme. Kde vlastně, a ne, že by se jako řekl, no tak když udělám tahle 2 čárky a přesto 1 čárku, tak to bude bž. A potom to nějak složím s jinýma vž a kš dohromady. Ale že nějak vyšel přímo teda z jazykologie, začal stavět podle toho, jak jsou skuteční jazyky stavěny, vymýšlel si ty znaky, vymýšlel, jak by to měly samohlásky být kombinovaný se souhláskama. A opravdu hrozně moc věnoval tomu, aby ten jeho jazyk byl teda samozřejmě fiktivní, ale zároveň aby dával smysl z toho jazykového hlediska. To je boží, jako to je... Jako objektivně za to je to naprosto super, akorát... Jako kdo to ocení, že jo? To je... No, no je, jako já bych to ocenil, kdyby to bylo součástí přesně nějaký jako hry, která... Jako je, kdyby to v tom dávalo, zábavné, jako, by to tam dávalo smysl. Tak, jako, kdyby tam dávalo jako velký smysl. Klidně hra, která je na tom postavená, že budeš prostě muset používat ten jazyk. Jako, když se ho trochu naučíš. Jako se ho trochu naučíš jako k různým věcem. No, jako, no, on prostě, asi vyšel no, z toho, jako z toho Tolkiena, říkal si, když Tolkien to takhle tak dělá, tak, taky, tak já to taky zmáknu. Tam by roboty. On jich tam udělal víc, tak já myslím jenom tady jeden, to zvládnu. To. No, on mi nějak říkal při nějakém rozhovoru, proč se ta tabula rasa posrala a ten rozhovor vyšel v Levelu, teda já si už nepamatuju moc tuhle část jako přesně, ale bylo to něco o tom, jako že mu to ty korejský šéfové hrozně dlouho drtili a drželi to, a že oni udělali verzi jakoby pro korejský trh, která fungovala, a pak tu samou verzi vyvrhli pro západní trh a tada, překvapivě to nefungovalo. Jo, tak, a že tam bylo něco takového, prostě, že to byla nějaký neschoda s managementem, ale možná se na to jenom vymlouval. A pak odletěl na měsíc. Pak odletěl na měsíc. Vrátil se. Na ISS-ko. Nebo on je to opravdu, to je člověk, který žije svůj sen, krom toho, jakoby, že dělá ty hry a je schopný do toho tolik investovat, tak si odletěl teda na vesmírnou stanici, tam ty jako uložil geokešku, že teda jako... Chlapci, zjeli, kolik lidí se potom zapíše. Chlapci mi nikdy jako neseberem teda. Teda jako nechci samozřejmě nikoho podceňovat z nás, co tady jsme, ale třeba... Ale ani se nejsem jistý, jestli se tam dostaneš těma souřadnicema. Tam to snad asi nefunguje. Nevím, třeba to tam dosáhne. Ale tam zatím tolik není, hele. Tak, stačí napsat SMS, můžeš to zkusit pravo od vchodu. No a potápí se, že jo, do hlubokých oceánů. Přešel Antarktidu, nebo co to přešel, a nechává se fotit s korunou, tyjo, a v Hermelínu, jako tak. Magor. Ale to je přesně to je třeba jeden z důvodů, proč, přestože jako, jsem se do té série dostával od 6 docela těžko nahoru, tak to je přesně to, co mě fascinovalo, že já jako jsem byl, když jsem se k tomu dostal, kolik mi mohlo být, nevím, třeba 14, blablabla, tak na mě to působilo jako strašně vznešeně celý, jo. Jakože on tam má prostě nějaký pravidla a minimálně v těch hrách ty pravidla platí, jako ty jeho, jako nejenom herní pravidla, ale jako, to mě došlo až zpětně, jako proč vlastně, to bylo super, ale jak, jako nějaký morální pravidla, jo, což jsou všechny ty jeho ctnosti, že jo, na kterých to má postavený. A pak samozřejmě to bylo strašně detailní ten svět, jako ve všech aspektech. Si mohl vzít cokoliv v té sedmičce. No, přesně, jako jo, já nevím, pak jsem to strašně dlouho nezažil ve hrách. V momentě, kdy vyšlo Divine Divinity, kde se dalo dělat pěkný. Přesně to samý, tak úplně o x let později na mě z toho dema, který nejdřív vyšlo, úplně to na mě takhle, jako šplíchlo z té obrazovky a to čekal úplně zuvěřivě, až prostě Vince a spolu tu hru dodělá. Já jsem byl úplně jako nepříčetnej, až to vydají, a pak jsem to hrál jako strašně dlouho v kuse, protože zrovna Divine Divinity mi Ultimu připomíná fakt jako hodně. To jo. Jo, takže je tam prostě tady ten spojovací bod, strašlivý jako důraz na detail, a pak, že ten svět má jako sám nějaký pravidla, nějakou morálku, ve který ty si teda jako můžeš jít proti ní, nebo jako s ní a tak dále, ale no je to zábavný prostě jakýmkoliv způsobem. Přesně jak jsi říkal předtím, není to tak, že jako
když se nikdo nedívá, tak si můžu dělat, co chci, že? To je jako... Přesně, to je to, to, to prostě snižuje, to právě přesně snižuje takhle ten follow, ten novej, že jo, tak, který mi teda mimochodem bavil, jo, jo, to já jsem, mě to jako bavilo, ale přesně tohle, jako, jasně, že jsem si tam nakrát, když jsem ty karty potřeboval, ale cítil jsem tak jako takový, jsem se cítil sám sebe, že jsem trochu podved, jo, jako. Je to fakt, že já v těch RPGčkách jsem hrozný kleptoman, teda já jako někam vezmu. A cokoliv není připučený. V těch ultimách tam prostě jakýkoliv šuplik prostě s oblečením. No právě. Pod polštáře má ty klíče, že jo. Jenže ona ty ultima tě z toho vylečí celkem rychle. Protože to prostě nemá šanci pobrat všechno, jo. A pak už si musíš jako... Pak si děláš hromádky, že jo. Máš ten pokoj a ty přesně přihazuješ ten polštáře na jednu stranu. Neříš, vyklidíš rok. A pak do toho rohu začneš přihazovat ty polštáře všude, že jo, odevšad prostě. A prostě ty různý pytlíky a tak. Koukáš se po něm, protože prostě pod tím polštářem občas ty peníze jsou. Jo, no tak samozřejmě, jo. Ale to vlastně bylo myslím v tom Deus Exu teď posledním. Tak tam si taky mohl, že ho prolejzat úplně všechny šuplíky, který si potkal po cestě a v nich byly ty věci a občas prostě mezi nimi jako odměna byl nějaký nesmyslný mail někomu, kde se něco sdělovalo, jo. Ale byla to ta odměna, to něco v té ultimě ta odměna opravdu moc nebývala, tam si mohl jakoby opravdu strkat, prolejzat všechno možný, občas samozřejmě pár jako zanedbatelných zlatých tam bylo, ale musel se naučit, že důležité věci jsou na důležitých místech a že tak to prostě funguje. No, spíš šlo o to, že jako tam byly těch domů jako hromady a prostě tak, pak tam byl nějaký dům prostě nějakýho pak jako bohatýho obchodníka a v něm se dalo najít prostě na několika místech opravdu pár set zlatých, což už jako s tím jako... To už jako dávalo smysl, no. To už jako mělo něco do sebe, no. Tak vynechali jsme nějaký takhle z těch úžasných těch, jako určitě spoustu, ale jsme spíš jako úplně zásadní, tak jako mysleli, co jsme tak jako kde... Záleží jako System Shock. Záleží. To bych asi, já bych ty RPGčka vzal takovým tím jako obecně chápaným způsobem, jako jasně, je to, a to už je, to je hra sama o sobě, to je vlastní žánr. To řekl asi. Minimálně, jako dvojka je v zásadě RPGčko, já to mám spíš jako v kategorii horor pro mě, jako celkově, protože jo, je, to. Je to pak. Jako... Spíš jako takový jako cyberpunk, jako že už vlastně je to takový jako, je to někde trošku jinde. A mě nevadí to prostředí. Jakoby, já vlastně jako od RPGčka nevyžaduju, aby bylo fantasy. No, já taky ne, ale tohle prostě jsem spíš fakt bral jako takové jako víc o těch hádankách a o těch jako puzzlech a o tom na to už, což jako mi od toho RPGčka jde malinko stranou. Mě vlastně docela v RPGčka štvalo, nebo v těch fantasy RPGčka, v RPGčkách mě štvalo to fantasy prostředí, protože, a možná zamůže i to SSI a celá ta licence Dungeons and Dragons, vypadalo to všechno stejně. Všude jsou elfové, všude jsou trpaslíci. A prostě... stejný kouzla, jako zejména, když to bylo postavené na... Tak hlavně hry, které jsou na tom postavené. Ale jako některý mám rád do dneška, jo? A který nejsou moc známý. Třeba jako Pool of Radiance, ten úplně poslední, co udělali, to je jako fakt rubanice, tam příběhuje, tam potom se ani nemusíme bavit. Jo? Strašivě zabagovaná hra, prosvištěla jako ve své době Ubisoft, jako myslím, skončil pak na dobro tady s těma hrama. Ale fakt strašně rád bych si jí já mám doma krabici, ale bám se, že ji asi nerozumím. Jako ty máš tu starou. Já mám ještě tu velkou sběratelku. To bylo to SSI Gold, nebo co to bylo? No, jako tu jsem se snažil udat mockrát, ale zatím jsem ještě nikomu nevrazil. A Temple of the Elemental Evil, jasně. Zase jako rubačka úplně totální, ale naprosto boží, jako dotažená úplně do posledního. Tam mi zrovna to fantasy nevadí, přesto to je úplně total fantasy. A podle pravidel jako jasně daných, jak to má být. A nevadilo mi to ani u Baldur's Gate, tady tyhle věci. Kde už mi to trošku třeba, jako, už mi to moc nebylo, byl Icewind Dale. Jako. Tak tam mě už byl jako hodně ukecalý. Prostě, jako, no tak to je jako torment na tém slově, jako extrémně. No, to bylo. To už jsem neustál. Baldur's Gate je jako dobrý. Jo, ale jako... To jsou třeba i ty zásadní, které myslím pro lidi. Jako, je u nás jedna Baldur's Gate je fakt jako... série, kterou jako by si někdo někdy hrál. Každý první začal, bych měl ten začátek, doběhnul tam u kozálky hospodě, tam pod tou hospodou byl takový ten prstýnek, že jo, navíc pod nějakého toho stromu. Každý to věděl, prostě rovnou si tam prostě to tam jako šel vybrat, no jo. Jo, samozřejmě Fallouty, na který jsme tady narazili, ty asi jsou, nevím, jak moc jsou zásadní pro, jako, z globálního hlediska, řekl bych, že pro docela dost lidí asi jo. Pro mě určitě jo, teda.
musím říct, že to... Pro lidi u nás v České republice, myslím, že ten fandom tady u nás patří k nejpočetnějším, jako taky, myslím, ten fakt hardkorový jako fandom, jo. Že tady... oni udělali, že jo, takovou tu jedna pětku, že jo, jedna. A teda mimochodem, hráli jste to? Já to zapnu, jo. Ale nějak dál jsem to. Já jsem to hrál docela, jako nedohrál jsem to teda, jo. Ale hrál jsem to docela dlouho, je to fakt jako těžký, teda, jako fakt jako dali si tu práci, jako není to jednoduchý a... jako bavilo mě to, jenom teda nepříjemný je samozřejmě, jak už člověk má ten monitor jako velký, jak vlastně najednou je to fakt jako titěrný, no. No, to se samozřejmě nedá nic dělat, no. Albion jsme třeba nezmínili. Albion jsme nezmínili, no, to takových, samozřejmě. Takových jako, jsou, no, strašná spousta, přitom jako Albion je zrovna jedna z těch her, kterou dlouhodobě si fakt chci, já ji mám nainstalovanou na kompu, jako. Mám ji nainstalovanou, i na noťasy mám nainstalovanou. Ale to je přesně jako, dostanu se do prvního dungeonu, udělám, řeknu si fajn, pro dnešek stačilo. A zase a za rok prostě. No přesně, ty vole. To je. Takhle já mám normálně na notebooku stabilně, už mnoho let, Wizardry 8. A beru si to jako na dovolený. Prostě, a když jsem jako na dovolený, tak prostě, a teď třeba tam se mi nechceš ho jít, nebo něco. A nějak. Mám dovoleno zůstat doma třeba chvilku, tak si to tam zapnu a hraju, no. A to, jako, to je prostě furt taková hra, co prostě, to, ty souboje jsou prostě dobrý, no. Člověka to baví. Potom i když samozřejmě tak, třeba takový ty dungeony, co tam jsou, tak to už se jako úplně bez mapy jako nedá. Jsou takový ty tajný dungeony, když se tam dá vlíst, tak to už to... No, ne, opravdu, jako to Wizardry, jak tady prolítává, tak jako já mám od první chvíle hrozný puzení říct. A víte o tom, že bratři sirotci byli potomci emigranta z Československa? To víš snad všichni. Jo, člověče, mě to asi někdo řekl, ale já si to už jako nevybavil. Máte dokud to neřek. Tak bych to nevěděl, no. Jako řekl, že už jsem to čelit. Měli tady zámeček někde na severu od Prahy, myslím, a Emma Destinová tam jezdila. Sirotek pak práskl do bod, do Kanady odjel. Udělal Wizardry. Syny nějak tam táhl se sebou, nebo je tam vyrobil a ty udělali Wizardry. I když u nich to byl jakoby business plan, nebylo to jako takový to. Uděláme hru, hurá. Ale spíš jako uděláme hru a vyděláme. Já jsem tady měl, minule jste samozřejmě určitě měl taky toho Jindru a ptal jsem se ho jako, jak to měl vymyšlený, když ho dělal ten skill dal, že ho na začátku. A to mě jako opravdu potěšil, že neměl, že vůbec. On prostě chtěl měl hru a nevěděl o tom nic. Jo, a hele, to je vlastně kouzelný, protože člověk by řekl, když to nemáš vymyšlený, nemáš správný plán, nevíš, jak to máš udělat, prostě nemáš postavený, prostě jako udělat nějaký BRK, prostě a nějaké věci, prostě mockupy všude, všechno nakreslený, dopředu vypočítaný, kolik budeš čeho potřebovat, kolik budeš potřeba hudby, kolik grafiky, kolik prostě programování tohle, tak to prostě neuděláš, protože prostě se to na sebe sesype a nedoděláš to. Hele, prostě... Je to živý důkaz toho, že urputností dokážeš udělat cokoliv. Ne, je to analogie. On to prostě nevzdal. Takže to dělal asi 4 roky, prostě, jo, ale udělal to. No, což je samozřejmě, jako to jsem mu říkal, že to byl tenkrát, jako, já jsem tomu vůbec nevěděl, že si věděl jsem, že to dělal, každý tenkrát dělal hru, my jsme taky dělali hru, každý dělal nějakou hru, co jsem znal, jako, a většinou to ty lidi prostě nedodělali, jo. Jindřich, a to je fakt to RPG, že jako když stojíš na začátku a teď se na tebe sesype ten průser a ty musíš zachránit svět, tak nevíš jak na to a dáš to. Ostatně, vybavíš se vám nějaký jiný RPGčka český? Já když řeknu jako Magic Island pro Magic. No tak to jsem chtěl zmínit. To byla Adventura, ne? To byla Adventura. Ale tak jako byly tam nějaký. No. Magic Island to byla amigalská věc, která se nikdy nedostala na písidlo. Nedostala, no. Pak ten... Kuba Dvorský na tom dělal grafiku Dračí historie. Dračí historie adventura. Asmodeus. To bylo takový... To jsem člověče nehrál. Co to bylo? To byl takový předrenderovaný pohyb 3D po krajině. Nějaký obchodníci, nějaký jako je podzemí. Adventura lomeno RPGčko. Jako já mám jako doma ještě originál. Mně se to docela líbilo. Bylo to kratoučká hra. Čochtan vypravuje. Ještě ho mám skovaný. No mám Čochtan vypravuje. To jsem neslyšel hrozně dlouho. Mám ho skovaný. Protože... No jsem vždycky říkal, ještě to mám skovaný. Mně se líbila tenkrát ta grafika. Jakože... Jsem říkal, wow, tyjo, česká hra vypadá tak jako předrenderovaná grafika světový. Kuba říkal, že to renderoval tuším na 386, no, 486, pak celou dva dny to tam počítal. Pak ještě vyšel, a to taky měli někde tam chlapci, nějakým
setkání po smrtem rytíři grálu. Yep. Což mm-hmm. bylo teda jako, nebylo to úplně nejlepší, ale na to, jak, že to tenkrát dělali násiletý kluci, de facto jako klobouk dolů. Se teď snažím marnit, jo. Vzpomenout, jestli ještě mě napadne nějaký český RPGčko, určitě bylo. Jako nějaký ty husiti, husita ne, to byla to bylo, akční spíš to, věc. To bylo s těma katapultama? No. Ne, to se jmenovalo katapult snad přímo. Já si bavuju jen ty obrázky z těch časáků, jak to vypadalo. Já si vždycky musím jenom spomenout, jestli jsem to neviděl někdy v novinkách ve Skóre, nebo jestli tam nepřišel nějaký... Jako já si třeba osobně si pamatuju, když přišel prostě nějaký bulík tenkrát do Skóre, a teď tam jako přines obrázky jako přesně k nějaký hře, která se bude dělat. A já jsem ho tenkrát neznal, prostě. A to byl Hraje papík a byl to Tears. Jo. A já mám prostě to snad nikdy ani nevyšlo. Nevyšlo. Jo, on to pak prodal nějak to. A ty tam jako říkal, jak to prostě jako ty barvy musí být takhle. A já jsem říkal, ty vole. Co to tady zase pina. Ale jako, já jsem toho neznal, že jo, pak Karel samozřejmě jako výborný je s tím sranda a v konec konců ty hry pak jako dělal jako poměrně velkým, byť teda ten úspěch měl, jaký měl, jo, jako asi ne úplně všechno jeho vinou, ale tenkrát si to pamatuju, že to přišlo, no a to nevyšlo nikdy, tak kdybychom měli počítat ty hry, co nevyšly, tak jako pořádný, by asi bylo hodně. První pořádný RPGčko bude asi to Wavro Kingdom Come, že jo. Takový jako... Ale jako já samozřejmě jako výrazný, že bude, že jako o něm se ví, tak to je jasný, ale jako za kolik hodin bude dohraný, prostě jako jestli to bude otevřený svět na, aby si tam mohl opravdu 70 hodin hrát. Až to vyjde, tak to asi nějak bude fungovat. Jako mě, musím se přiznat, mě trošičku jako děsí, já ho tady měl, že ho samozřejmě že taky, že ho určitě tam tisíckrát, ale mě jako děsí tím tou jako... urputností, jako se kterou chce tu realitu. Jako je to dobrý, na jednu stranu je to úžasný. Jo? Jo, může to být úžasný. Ale jako strašně se toho bojím. Jo? Tak už jako to, že vyřadil veškerý kouzla z té hry. Jo, fajn, oni opravdu nebyli. Ale jo, jako to. Dobrý. Jako, to je jenom příklad toho. Chápeš, ty lidi, kteří tam byli jako, kdybych tam opravdu měl být, tak já bych tam být nechtěl ve skutečnosti. Protože pravděpodobně bych umřel prostě do té doby, kdyby mi byly 2 měsíce, takže bych si to moc neužil. A jinak z největší pravděpodobností by byl chudák, který prostě každý týden dostane 3x na držku od někoho. Prostě... Prolezlej nemocema a jako s trochou štěstí bych to doklepal do 23. Prostě. Jo? Víš co? A já se bojím, že on jako jede urputně po té pravdě, po tom opravím tom, takže... Těžko říct. Jako já... No, jako uvidíme, ale jako... To nezahrám do autu, já jsem samozřejmě viděl spousty ukázek, viděl jsem spousty toho, jak technicky jako to mají vymakaný, znám spousty no, těch lidí, co tam na tom jako dělají a opravdu jsou to lidi, kteří jako umějí. Jo, takže já jako doufám a držím palce, že to všechno půjde tím směrem, kterým má, aby to bylo tak dobrý, jak by mohlo, když to takový lidi dělají. Jo, jenom aby 90% té šílené práce, jo, nešlo do toho, aby to bylo opravdový, aby prostě samozřejmě vyhodil všechny, jako oni to samozřejmě, mně se to jako líbí, že prostě dostal strašný sprdomu, že tam nejsou žádný černoši, že jo, a on prostě řekl, ne, dobře, ale tady žádný černoši nebyli, že jo, no, jasný. Tak je tam prostě nebudu dát, no, a je to odsad, jo, jo. Má úplnou pravdu. Ale jo. Tak jako ono to bude pro ty lidi, kterým se líbí Mountain Blade třeba, jo, to je jakoby třeba hra, která, nebo RPGčko, který není tak úplně pro mě, jako hrozně ho respektuju za to, co dokázalo, za to, jak funguje, jakou to má komunitu, jak komunita žije a tak dále a tak podobně, ale není to prostě RPGčko, který bych si zahrál. Tak si myslím, že třeba jako pro mě to Kingdom Come taky jako v tomhle směru až tak nebude, ale jsou tady zase jiní, kteří by mě bavili nebo který mě baví. A tak jako si, který nevyšli, tak určitě Dark Souls, ale už to vlastně skoro víš. Trojka, no ono už to prý dá hra. No, už je to hra. Nějaký návod, tak se dostat na japonský store. Úterý. No tak, to samozřejmě vzhledem k tomu, že tady tohle vyjde až za 3 měsíce. Tohle vyjde pozdě kvůli tomu, že Jer si stáhne trojku a bude jít a pak ještě bude střílat rohlíka. Rohlík je hotový, ale jako to video. Ale problém je v tom, že já jsem přece jenom se upřel trochu do toho Black Desertu. Tak já to prostě ani nezačnu hned. Ser na Black Desert. Ale on fakt není špatný. No, ale ser na to. Ale je to tak promáklý. Že to je Dark Souls, jsme si odlatkali. No, a jsme doma. Ahoj, že babi. To prostě fakt jako... No, mají to hodně zmáklý. No. Mají tam dokonce zmáklý to, že se třeba dá
vlastně to využívat, i když tam nejseš, takže já třeba teďkom zrovna rybařím. Takže tak prostě jako můžeš rybařit a jsou tam jako to, na to jako výborný minihry, jak tu hru, rybu táháš. A nebo to necháš bejt. A ta minihra tam není a za 3 minuty se ti ta ryba vyloví sama. Tak, takže nějakým způsobem se tím potřebuje prut teda a tak, ale to je jako... Až jenom skol efekt, tyjo. No, no, já dělám si makra, tyjo. Co, no, tohle, tohle jako tam, tam jako musíš to samozřejmě, musíš tam dělat strašně moc věcí, jo. Ale jako můžeš jako tam dělat ty spousty jako jiné. Mají tam třeba hrozně vymáklý. Jo, je to konec, Petře, konec. Ne, já to vidím tak, že Andrej, až se vrátí od někud z dovolený, tak už Dark Souls bude venku, on to začne hrát. Bude ti volat, jestli už to hraješ nebo ne. A na to konto tě minimálně na chvilku spletí. To je pak nastane Andrej. Já velmi pravděpodobně si to stejně jako zahraju předtím. A tohle, tady prostě zapnu jenom rybaření na dlouho. To je ta výhoda, že jo. Prostě rybařit nechám, že jo. Ale fakt je ten, že ještě se vrátím k tomu Kingdom, kam mě teda na tom, co nejvíce mi jako líbilo na těch ukázkách, jsou ty souboje teda. To je třeba věc, kde já jsem fakt strašlivě jako sám zvědavej, jaký byl. Tam by opravdu stálo za to, kdyby to namákli na ten... Já to hrál. Namákli, ty jsi to hrál? No. A souboje? Ty vole, jdeš hned. Musíš se to prostě naučit. Musíš se to naučit. Já jsem chodil na historický šerm docela dlouho. Tak... Už jsme doma. Takže jsem si říkal, že by bylo docela dobrý, kdyby to měli třeba na tom HTC One, jako víš co, mít to na těch tačích, kdyby jsi opravdu mohl dělat jako ty kryty a dělat ty věci. To by bylo docela dobrý, paráda. Dobrý, když seš rychle a přiběhneš k němu ze zádu, tak ho můžeš jít na plochomčem po hlavě, dřív než on se stačí jako otočit. Takže jako... Dá se to tak. Je možná, no tak to asi bylo vždycky řešení, že jo? K RPGčka takovým těm věcem, který nám, zase se vracím k tomu, co jsi říkal, protože mě nenapadlo, jako jak na to mám odpovědět, teď mě to napadá. Mechaniky, které byly a třeba nám chybí v těch RPGčkách, mě v RPGčkách ve většině z nich chybí hrát za jednu postavu, když je to jako jednopostavový RPGčko, ne skupinový RPGčko, která by se mohla skrz tu hru dostat pouze za použití luku. Jo, jenom prostě střelnou zbraní. Žádná magie, za prvé. Žádný meče, za druhé. Pouze luk, nebo kůž, nebo jako cokoliv, co střílí na dálku šipky. A to ty RPGčka, já si pamatuju, že to je nebo vím, že to je hrozně málo RPGček, který tohle umožňují, že jsou tak vybalancovaný, že tě jako lukostřelce pustí od začátku na konec. Uměl to, Skyrim to umí, a umělo to Drakensang, nevím, jestli bylo Drakensang, no od Larianu, taková ta Dragon Knight saga. Beyond Divinity? Ne, Beyond Divinity. Ne, no, to je dvojka. Byla tato, no je to taky Divinity v zásadě, no, no akorát jako 3Dčková, že jo. No, tak a Dragon Knight saga. A tohle vzpomněl. Mi chybí prostě, jakože nepodporujou lučištníky. Oni je podporujou jako... v supportu, že jsou to podpůrný charaktery, případně jako, že to je tvoje druhá nějaká hlavní bojová vlastnost, ale ta první je buď kouzla, anebo meč. Ale ne jenom ten čistý look. A mě to když hrozně, já to říkám kvůli tomu, že mě hrozně baví pobíhat tím světem a prostě střílet na dálku, dávat jim headshoty, že jo, a jít dál. To bylo samozřejmě právě strašně výborný v tom Oblivionu, když tam fakt jsem tu lukostřelbu dal jako navíc, tak jsem to měl. Ale teď jsem teda si vzpomněl na jednu sérii, co jsme úplně vynechali, a to byl ten Knight, jak oni se jmenovali. Tak dobře, a teď už to přesně přišel ten moment. No a já si nespomenu, a když si vzpomenu, tak vám přijde. Já bych vám to všechno řekl. A já si prostě Neverwinter Nights konečně. Neverwinter Nights, a tam si nejsem úplně jistý, jestli jste mohl hrát toho lučišníka, taky mimo jiný teda. Já jsem Neverwinter Nights a nikdy, jako hrál jsem to. To se hrálo hezky, minimálně to jedničko mě fakt bavilo. Jo, teda. A mě tam teda bavil spíš ten editor tehdy. Jakože tam byl zase jakoby ten D&D nebo dračí doupě efekt, pán jeskyně, uděláme dobrodružství, pustíme mě hráče. I když to teda samozřejmě nikdy nebylo lepší, než když si s partou kámošů sedne, že jo? No jasně, tak to nebylo, ale fungovalo to, jako nebylo tak to špatný. To nejsi byla série, co jsme vlastně úplně do teďka nezmínili, no. Tak on je to takovej, dělal to Black Isle, že jo, takže je to takovej jako... Jednička byla hodně jako soubojová. Dvojka byla mnohem víc i příběhová.
A už 3Dčko, jako třeba z jedničky, to jsou ty dvě velký poslední zběratelky, které mi zůstaly, že? Jak jsem říkal, Pool of Radiance, ta kráva, a pak z Ameriky mě tenkrát dovezl kolega tu fakt obrovskou, s tou ženskou, pěknou, kde je úplně všechno, ani jsem na to nešák, protože kromě teda, CDčka tam jsou, ale ty jsem instaloval, ale jako jsou všechny tam a to jsem taky strávil docela dost hodně hodin. No, ale tak jako fakt se to nezmění hodně, že jo, tak jako... Ježiš, Knights of Xentar. Knights of Xentar, na to nám tady chybí Otaše, abychom to tady mohli pořádně zhodnotit. Já jsem si nedávno byl na nějaký tiskovce a pak cestou vlakem zpátky jsem mu v nestřežený chvíli řekl něco jako Xentare, podej mi propisku. A on se totálně vyděsil, jakože neslyšel, že by ho někdo oslovil Xentare už asi 10 let. Vampire, že jo, Masquerade. Ježiš, jakože... Ty byly pěkný, no, ale to bylo takový... No, jako fakt bychom tady mohli být. Asi jo. A z těch starých, která mně se líbila, to bylo myslím taky, ale od SSI celá ta saga na tom Krynu, ty Knights of Krynu. Já jsem toho nepronikal nikdy. Jako vím, co myslíš, no. Ale nikdy jsem se do toho nedostal. Tak jako SSI z jednu dobu byla fakt jako velmoc, že jo, celé Dark Sun. Byl úplně boží třeba. Al-Qadim. Jo. Al-Qadim, to bylo teda boží. To jsem nedal. Jo, hele, oni jako ty SSI si za to tehdy mohli sami, oni měli tu licenci, udělali, chrlili to a pak to vlastně zdegenerovalo tím chrlením. Přesně, už to bylo strašný, už se od toho dávali ruce pryč a potom, jako vy jste říkali, přišli ty FPS, Doom a tak dále. No, tak ty RPGčka usoupily, protože byly moc složitý na vnímání, zpracování, cokoliv, jako zaplať mám za FPS, protože tím se jako ty hry rozšířily mezi lidma víc, že jo, protože to bylo mnohem víc mainstream. No, ale potom jako dřív, než se ty RPGčka stihly oklepat, ty offlineový, tak přišly ty MMORPGčka. A tam jako najednou už zase dávalo víc smysl pobíhat v MMORPG. Pochodem první, jako kde byly ty PKčka, jak jsi říkal, tak to nebyla ta Ultima, to byl Meridian. Tam byly taky, jo. Tam byly a jaký, tam to bylo fakt drsný. Tam, to si pamatuju do dneška. Tam normálně, pak to bylo tak, že to tam fakt byl někdo tak strašně namakaný hajzl, který tam jako zabíjel vždycky celou tu zónu, dokázal pozabíjet. A ten už pak prostě přišel, pozabíjel tu zónu, prostě pozabíjel ty lidi, co tam byli, skoro všechny prostě, co tam hráli. A pak jenom chodil od jednou k druhému a říkal, tak jako nechám tě bejt, budeš mi dával teďka prachy. Dobrý. A byl to ladra. Nebyl to ladra. Jo, a opravdu jako to lidi mu ty prachy dávali. Prostě. Nebo tě pozabíjel, pokud ještě uvidím. A on tu měl opravdu na dálku, jako moc pěkně. Jo. Hra, taky se tam využívalo takový to volání PKPK k tomu, aby ses dostal k lootu třeba. Ne, že to bylo v Ultimě totiž, jako parta, že jo, nováčku, nějakých klipečků šla do nějakého dungeonu, tak tam stačilo jako přilítnout a řvát pk. A Ježíš Maria, Color Port, ty vole, všichni pryč, bednička. Nezafungovalo to vždycky, no a to dost často taky potom přišlo to PKčku, který to slyšelo jako od někad, že jo. Na to Ultimu jich je spousta. No. Tak já jsem tady, Ultimě jsem se bavil se Semim, znáte Semiho, že ho samozřejmě na půl. Takže po malý technický pauze, když jsem se vrátil k tomu Semimu, no Semi byl jako urputnej a fakt to v těch MMOčkách jako hrál drsně a aby vůbec mohl přestat hrát ten EverQuest, tak musel se donutil sám jako prodat tu svoji postavu, což prodal asi za $2000 a on opravdu měl ty věci jako dost jako unikátní. Jo. To on prostě jako třeba směl loot z bose, který na tom serveru byl jenom jednou. Jo. To byl jako ultimátní boss, prostě v jedný ty expanzi a ten se dal zabít jenom jednou a už nikdy. Jo. To je krásný. A prostě ty věci už nikdy nevypadly. A on z něj prostě něco měl, že jo. To je přesně tak, jak by ty RPGčka, MMORPGčka měly fungovat. No, takhle ten EverQuest, byť jeho nic proti samozřejmě jako ale Black ne, Desertu, je dobrý, ale třeba má svý mouchy, jo. Je to nádherný, je to úžasně propracovaný. Já jsem třeba nebyl zatím ještě v žádném dungeonu, což mě jako u RPGčka trošičku chybí. Takhle je tam úžasně udělané. Až budeš master rybář, tak co budeš dělat v dungeonu, prosím tě. No, tak já kromě master rybáře prostě ještě se jako kouzlím. Teď si tam si udělal wizarda, takže tam se budu házet nějaký plamínky. Já dvě postavy. Minimálně dvě. To ne, no. Zatím to poměrně jde, uvidíme, jak to tam bude dál. No. Ale fakt je ten, že ten EverQuest, co se týká toho RPG, nebo těch MMOček, ten jako udělal laťku úplně jako někde, kde ty lidi, kteří to neznají, jako
prostě vůbec nevědí, jo. Ale on tam on to strašně moc jako rozčlenil, ať už v těch povoláních, který tam jako vymyslel, a ty ostatní to buď jako kopírují, nebo si z toho berou aspoň ten princip, anebo i ve spoustě dalších věcí, protože tam opravdu takový ten efekt, hele, teď se jako opravdu bojím jít tamhle. To bylo tam a v Dark Soulu je to něco podobného, jenom ne tak moc, prostě no, jako tam to přece jenom bylo ještě o něco. Já si pamatuju, tam byl prostě nějaký dungeon, já jsem do něj mohl, ty potvory jsem nějaké tam dával, pak tam byla zatáčka, zajímavě jsem viděl takový pavouky a teď já jsem tam jako týdny bál jít k ním, prostě a nešel jsem tam, prostě jsem tam nakonec nešel, protože jsem jako nevěděl, jestli jako na mě budou útočit nebo ne, a věděl jsem, že jsou tam tři, a kdyby se spojili, tak mě zabiju, já už si pro tu svojí mrtvolu prostě sem nedoběhnu. Což je to, a tohle pro fakt, že tady tohle to hodně přinesli ty MMOčka, no, že se zbál teda, nemohl si to uložit za rohem, že jo, nemohl si to uložit u nějakého šutru ukládacího, a jsi to pak zkusil znova a prostě, dokud by to nepustilo, ale... No hele, musel si přemýšlet o tom, jestli se necháš zabít nebo ne. Hoši, dostali jsme se do takové jako poslední fáze, protože už je, jednak nám je trošku zima. No, to ani ne, já jsem jenom chtěl říct, jak teda se tady mazali postavy a prodávali se postavy a tohle, tak já s RPGčkama, na který mě hodně baví, tak protože se znám, že jo, jako už za těch pár let, co se spolu žiju, tak vím, že jsem takový ten obsedantní typ hráče, tak když teda jako po těch několika nocích to RPGčko dohraju, tak já ho šmahem odinstalovávám. Okamžitě. Jako... To já taky, ale pozice si nechávám. To si nechávám, to jo. Jako mám ale... v cloudu pár giga pozic, nic, který prostě... Nic takovýho jako u Dark Souls, víš, jako New Game Plus, pojď. Ne, tak, ne. Jako... Podinstalovat na zdar. Já mám ještě pozice z toho původního Dungeon Master na mize. To mám taky ještě, ale nevím si. To nevím, jestli jako takhle starý, ale... to mám na zip drive. Ale není to na cloudu, teda musím přiznat. Já jsem je tam, protože strašně dlouho jsem si schovával, že jo, pak už zabral jako strašně moc místa, tak v momentě, kdy... No někdy ty hry mají velký, a tady tyhle normální, tak jsem tam všechno nafrkal a je to fakt hodně, no. Jako... A obvykle se dá komprimovat jako na malou velikost. Dobrý, hele, dostali jsme se do takové, jako řekněme, závěrečné fáze. Já jsem jako hrozně rád, že se trošku to RPGčko poslední roky jako oživilo, a to zejména i ty krokovací dungeony, což za co můžeme děkovat jedině, že o tom Grimrocku, že jo, protože ten najednou no, tak... ukázal, že ty lidi jsou tom prostě chtějí. A tak, se... tak on byl Might and Magic ještě nový, že jo. Ale ten snad byl potom, ne? Ten byl potom, jo, ale že tam zase to nadšení až tak velký nebylo. Nebylo, no. A je ten Skaldal. Jo, jako ty lidi jsou, ale není jich tolik asi. A jako je spousta, jako když se mrkneš na Steamu, tak jich vychází docela nemálo. Ne? Legends of Dungeon Guardians. Taky. Tak, to bylo teď. Taky. Jo, jako není jich málo, ta kvalita samozřejmě. Jako... No, ale kam myslíte, že jako to RPGčko teď konce jako ubírá? Samozřejmě v poslední době Zaklínač je samozřejmě takový jako... Zaklínač je dost konzervativní RPGčko, že jo, ten jakoby... dělá to, co dobře dělali ty starší RPGčka, to znamená světotvorba, pěkně vyprávěný příběh. To není kritika, to je prostě jako to dělá tak, jak by to mělo. No ne, ale tak jako možná to může jít jenom do toho, že to bude takhle epický. Otázka, bude jako rozmáchlý, velký, přesně jak říkáš, jako epický světy, ale nemusí tak být nutně všechny, já bych byl třeba rád, kdyby někdo udělal jako nějaký fakt pěkný izometrický RPGčko. Nějak chybí. Asi určitě kutí na nějakém Kickstarteru. A jo, no, to nemůžu spolíhat na Kickstarteru. Je pravda, že věci, které jsou z Kickstarteru, jako ty RPGčka, tak dost často jako se ohání tím, že budou dělat ty věci stejně jako prostě nějaký legendární z 90. Takže replikují. Když třeba jako, jak ty říkáš, jako Black Desert nebo i Geriot s tím, co dělá Shroud of Avatar, když říká, já tady jako de facto oživu Ultimu, já bych chtěl, aby oživil Ultimu, model 7 nebo 8, jako. Fakt bych jako si přál, a tím nemyslím jako udělat to tak starý úplně stejně, prostě podobný, fakt podobný typ hry, jako udělat klidně rozmáchlý, velký 2,5D jako věc. Hele, tam nejde o to, aby to vypadalo stejně, ono, já jsem na to narazil tohle u filmu, jo, protože když jsem se kdysi koukal prostě na, nevím, Komando, tak jsem z toho nějaký pocit a dneska bych ho neměl, ale dneska, když se podívám na Welcome to the Jungle, tak mám ten pocit, jaký jsem měl tenkrát, když jsem koukal na Mass Command. Takže to jde o to, aby si ten pocit, co s tou budeš mít, byl stejný, jako no. Když, pokud možná nebo podobný, jako když si hrál tam toto, znamená, aby to na tebe působilo stejně. Jo. No a to jo. Je prostě spojený s věkem, že jo? Jako nutně. Asi částečně, no na druhou stranu, já jako nechci, aby někdo jako oživoval starý čas. Já si totiž myslím, že to je něco,
co jako dneska by zaujalo spousta lidí. Nebo jako má to potenciál zaujmout spousta lidí, tak jak třeba to bylo s těma jako fakt klasickýma dungeonama, jo. Najednou, jo, tyjo, lidi... Určitě, stavili, ale to je jakoby, jestli je otázka to, jako kam my si myslíme, že to bude dál, tak třeba mě Dark Souls je věc, která jakoby na mě mluví, vzhledem i třeba k nějakým herním... Naposledy jsem to dělal včera. No, protože jsi na to mladší, teda, tímhle směrem, ale taky, takže pomáhám trošku. Zaklínač trojka určitě. Hlavně spíš jako, že ty RPGčka se neměly zdebilňovat, no, že by se neměly bát... To nedělat Dark Souls, nedělat Dark Souls, jako všichni byli jako Dark Souls, ale jak jsem říkal na začátku, no, aby respektovali toho hráče jako dospělou, samostatně myslící bytost. Jo, tak mezi všema těma věcma, který si půjčují nějaký RPG prvky, se vždycky objeví titul. Nebude jich samozřejmě hodně, ale vždycky bude to někdo naruší, což je v zásadě... Což je v zásadě fajn. Já jsem třeba teď jako hodně zvědavý, jak dopadne Mass Effect. Jako. Jestli to bude jako... Jestli zvolejí stejnou metodu, jako třeba u posledního Dragon Age, který se jako dost vracelo jako zpátky, ale tím dobrým způsobem, myslím, aniž by se stalo být moderní jako RPGčko, tak jsem jako zvědavý. To je třeba věc, pokud jde o RPGčka, tak si jako na to jsem hodně zvědavý teď jako v blízké době, jak to dopadne. A já tam hodím tu, ježiš, vetře pomoc. Aškenázy. Cože? Underworld, Ascendant. Ascendant. Tak to jsme asi podpořili všichni, že jo, počítali. Dneska přišel, myslím, newsletter. Dneska to bylo včera, no. Pěkný. Pěkný grafický styl, no, i představili. Takový vizuál, pěkný. Tak. To se tam ještě uvidíte za ty 4 měsíce. Kdy to má být? No to je právě, se že ještě je to jako dost, myslím, že je to tak jako... A když jsme u toho teda, mám vás tady, a není to RPGčko, prostě jak to vůbec vypadá s tím novým komandrem, prostě Star Citizenem teda? Já mám jednoho člověka, který mě pravidelně informuje o tom, co se tam stalo nového, a teď v době teda, kdy tohle natáčíme, tak před několika dny mi říkal, že zase přišel nějaký nový update do toho a vysvětlil mi, co se tam může, že snad jako, že hvězdy mají gravitační pole, nebo že spalují ty plyny, které z nich vylítávají, nějaký takový jakoby fyzikální spíš záležitosti, tak jsem se zeptal, jestli už se to dá hrát jako hra. A on řekl, že ještě pořád ne, že je to, ale pořád, jo, že je to pořád jakoby spíš to, je, ta ale technická demonstrace. Jako pořád jo, na druhou stranu udělali třeba během posledního půl roku s vydání těch fakt velkých updateů, jako ten pokrok tam byl, když já jsem si řekl, jo jasně, je to, jak říká Pavel, pořád je to technická záležitost, ale jako teď tam vidím tu roadmapu k tomu. A jo, rozhodně to bude to trvat pár let, ještě než se doberou k něčemu základnímu, ale mě ti to člověče nějak vůbec nevadí. No, já si rád, víš, jako, že rozhodně nemám takový ten pocit, jako já jsem tady i tenkrát přispěl a jasně, jsem si něco nakoupil, kde to mám teda, jako prostě, protože tady dávno není ta jako největší jako hra v historii. Nějak mi to fakt nemá. Jako já si rád počkám, myslím, že ten koncept jejich je takový, že pokud ho aspoň jako z poloviny dokážou udělat, tak já budu happy. No, jak mi bylo vysvětleno právě tímhle tím známým, tak oni udělají nejdřív to tech, a pak do toho začnou sypat ten obsah. Jakmile jim bude ten... No, tak celkově logicky, což je logický, musím postavit ten engine, aby to dávalo smysl. Což mimochodem už Elite ještě hrajete občas někdo? Já jsem se k tomu teďka dlouho nedostal. Já se právě chystám na Horizon. Horizon, já už mám. No v tom PF, jak jsem dělal to PF, tak tam už jsem přistával na těch planetách. Jo. Takže jako... To je zase věc, do kterých se ale musím podořit na dlouhou dobu, to není jako, že se to zapnu jeden večer a... To je na díl. No. To je fakt na díl. Tak jo, hele, pánové, já strašně děkuju, určitě jsme jako neprobrali ani náhodou všechno, jo. Jak říkal tady, prostě Pavel, spíš jsme jen tak jako klouzali po povrchu, snad to aspoň vypadlo, že všichni tady ty RPGčka máme rádi asi stejně, nebo minimálně všichni hodně, jo. Jako pro mě je to ten královský žánr, jak jsem říkal. Asi, já myslím, že já si souhlasím. No. Jo, já taky. Nemůžu nesouhlasit. A já vám musím strašně poděkovat, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Zase vás rád někdy pozvu. A děkujeme teda i všem, co se dívali. No, jestli jste dokoukali až sem, jestli jste pašáci. Jste opravdu pašáci. Počkej, ale ne takovým tím jako stylem 10 minut, 20 minut. Co je na konci? Děkujou, jo, jasně. Achievement unlocked.
No. Ne, bylo to hrozně příjemný, teda červe přijít do Labuža a je to o to příjemnější. Já to teda prokecnu, no. Že když se sem jde do toho studia, tak člověk prochází Falloutem, jo, tam tady prostě... Tady a dungeonem zároveň. A dungeonem, přesně. Jako tady všude je už noc, tady je takový, jako tady trčí torza různých betonových sloupů a nějaká struktura betonu, železo betonová, do toho svítí lampy nějaký přenosný z různých koutů. Je to tady takový jako divný a pak člověk přijde do toho příjemného studia, kde vlastně už není ani zima. Už no, ty světla docela topí. Díky moc, červe. Tak jo, pánové. Mějte se. Ahoj. Čau. Čau.